Dámy a pánové, pěkné odpoledne. Vítejte u nás na Hvězdárně a Planetáru Brno. Já jsem moc rád, že jsme se tady sešli v takovém hojném počtu. Dneska dojde, doufejme, dojde asi k zásadní události a to, že poprvé v dějinách lidstva přistane na povrchu jádra komety Churyumov-Gerasimenko měkce lidský výrobek. Bude to přistávací pozdrav Philae, které před zhruba, nevím, 4 hodinama vypustila sonda Rosetta. Na úvod jsme právě pustili takový krátký příběh a teď si budeme o tom celém povídat. Vy možná očekáváte, že se tady bude promítat něco jako z Hvězdných válek, kdy skutečně akčně bude přistávat to pouzdro na kometě a tam samozřejmě bude ten televizní štáb, který to bude v přímém přenosu snímat a najíždět s kamerou a podobně. My sami přesně nevíme, co se tak stane, ale rozhodně to nebudou teda záběry z Hvězdných válek. My jsme ve spojení s vlastně přes televizi Evropské kosmické agentury s řídícím centrem. Budeme se tam postupně dívat, když se bude dít něco zajímavého. A mezi tím vlastně jeden z předních českých odborníků na kosmonautiku, pan Tomáš Přibyl, bude komentovat to, co uvidíme, a také bude povídat něco o celém projektu Rosetta od začátku až vlastně do současnosti. Jestli všechno půjde v pořádku, tak sonda Philae, nebo to pouzdro Philae, dosedne na povrch komety 17 hodin a 2 minuty našeho času. A my bychom si měli ještě dočkat alespoň prvních záběrů. Ale samozřejmě je to velmi riskantní. A my jsme dostali od Evropské kosmické agentury jakýsi scénář toho, co se bude dít, ale všechno se neustále mění. Celý den nám chodí různé zprávy. A takže i pro nás osobně je to takový velký experiment. Takže se nediv, když se tady budou dít různé věci, když nám tady bude vypadávat technika nebo budeme překvapovat na snímky, které bychom nechtěli nebo které bychom chtěli. Takže to je taková velká improvizace, ale jsme teda naprosto nadšení, že tolik z vás sem kvůli tomu vyrazilo a tolik z vás chce zažít tento dnešní okamžik. Tak doufám, nebo věřím pevně, že se následující 2 hodiny, vlastně hodinu a půl do přistání, už necelou hodinu a půl do přistání a následující zhruba 2 hodiny, než dojdou první snímky, snad dojdou, takže se nebudeme nudit. A teď už bych předal slovo panu Tomášovi Přibylovi. Děkuju. Krásný dobrý den, když Evropská kosmická agentura tady misi Rosetta prezentovala letos v červenci těsně předtím, než vlastně kometa a než sonda dorazila ke kometě, tak inzerovala očekávejte neočekávané. Očekávejte neočekávané a to je v podstatě náplní i toho dnešního pořadu. Já tady řeknu něco, co pan ředitel tady říct nemůže. Možná nás čeká nejdůležitější pořad v historii Hvězdárny. Když jsem se tady na tohoto chystal, tak jsem taky děti ptali, jako co uvidíme, jak to bude dramatické, jak ta sonda bude klesat a sestupovat. My v podstatě nevíme, do čeho jdeme. Já jsem si vzpomněl, když jsem jako malý našel na internetu jednu takovou strašně zvláštní počítačovou hru. On to byl simulátor rybaření. A v podstatě nás tady čeká něco podobného. Můžeme čekat a nevíme naprosto, co nás čeká. Už teď víme, že mise má nebo měla třeba drobné technické problémy. Není to nic vážného, není to nic, co by misi ohrožovalo, ale je to o tom, že opravdu musíme očekávat neočekávané, že nevíme, do čeho jdeme a co nás čeká. Čili teď bychom vám chtěli postupně přiblížit všechny možné aspekty mise, technické parametry, co můžeme očekávat v ideálním případě, co se tam třeba pokazilo, historii, pustíme si nějaká edukativní videa a tak dále. Tak a jedna věc, kterou už očekáváme. Tady ten projekt Evropské kosmické agentury samozřejmě dává důraz i na popularizaci a v rámci toho dnešního živého show se alespoň jednou, možná dvakrát a možná i třikrát spojíme s jinými science centry po Evropě. A teď mi kolegové říkali, že na lince přes Skype na nás čekají kolegové z Portugalska, z vědeckého centra v Portugalsku. A jestli se to podaří, tak se tam přepojíme a možná si s nimi popovídáme. Tak to zkusme. Bude to teda v angličtině samozřejmě všechno. Možná jenom uslyšíme, pokud to vůbec vednou. Tak to je Sputnik zatím. No, a vidíte, to jsou ty kouzla těch živých přenosů. Hello. Can you visit us and see us? Yes. Of course. Hello from Brno. Hello from Portugal.
Prosím, taky zamávejte. So we... Yeah, everything is here well, very well. We have a full house, but it's a little bit problem. We have a very lot of people here, because we expected only about 10 or 20 people, and we have bought only one bottle of whiskey. It's very special whiskey, because it's 11 years old. It's from year 2004. Or 10 years old. It means it was produced in the year when the Rosetta mission began. So it's a very special whiskey for a celebration, and as you could expect, one bottle whiskey for 200 people, it's not enough. We have school kids here, so I don't think we have tasted whiskey. For sure not whiskey from 2004. So, Our students have some questions for your colleagues. Do you mind if we ask them? Yes, can we ask our questions? Mají se chcemo dát nějakou otázku? Ne. Aha, oni nám budou klas otázku. Can you hear us? Yes. Okay, so our first question is, hi. We have some very shy students here. They are getting some courage to speak to the Czech Republic. It's very far away, so it takes some time. Time for them. So this is Mariana. And how are you? She's asking, how are you today? How are you living this exciting day, this historic day? Yeah. Hello, can you hear us? Yeah, the question was, how are we feeling on this exciting day? What are your expectations? So our expectations are very big, because we are very lucky people, because now is a day when the history is written. It's not so very usual to have such a big and fantastic opportunity. Thanks to mission Rosetta mission, we will touch real history. We will touch the beginning of our solar system. We will touch maybe the beginning of the universe. And thanks to Philae mission, we will really touch it physically. It is not just the photos or informations or data from spectrometers and something like this, but we will really touch the comet. We will really touch the beginning of the universe. So we are very excited, and we will hope that everything will went well. Could I have also a question to you? Yes. I know a very little about your country's space program. So what do you consider as, for example, your biggest achievement in your space program? Or let us introduce a space program from your country to our people. I don't think that's a very good question, because we are part of ESA, so all these achievements are our achievements, but we don't really have a very strong space space program. But we are very active. We have many scientists working at ESA. We have many investigators working in the space area, and I hope all these students, so we have not all of them, but many of them will follow careers in space. But yeah, we still have a long way to go. Today is day of long ways, of course. We need to go long way, and Rosetta also went a very, very long journey. Thank you for your answer. Welcome. We have another question here from another student. Please. Magdalena? How much time did you take to
make the calculations needed to place a few lines in the comments. Could you? The calculations scientists are doing, but I'm pretty sure it took a very, very long time. Please, could you repeat your question? There was something noise. The question was how much time did it take to make the calculations for P9 landing? It's a very good question. Imagine that the first idea for landing on the comet, which went to this mission, is from year 1985. It means 20 years ago, and sorry, 29 years ago. And once I've visited the European Space Operations Center in Darmstadt, from which the mission is directed. And they have a lot of supercomputers here, and they are calculating missions into the deep space to the planets, which will went into the space in maybe 20, 30, 40 years. It's a long, long journey for planning such missions, for preparing such missions. So they are really calculating missions for next 30 or 40 years, mechanics or orbital planets, comets, and so on. So it's a really, really long planning. So, we have one more question for you. Excuse me. How do you think would be the way it's perceived if the mission fails? Because it has 10 years. And also, would you think it would be correct to compare it like to the moon landing of our generation? When the mission was launched, the European Space Agency calculated that the risk of failing of this mission is about 30%. So it's a very, very risky mission, and if it will fail, we could say we have tried, and we will try it for the second time, and the third time, and fourth time, and we will try it again and again till we will succeed. So. Okay, thank you very much. We have to continue. Yeah? Okay. Bye. Bye-bye. And thank you very much. See you. No, tak vidíte, že to bude mít ty komické prvky, celá tato akce dneska. A já jsem se díval, zatím probíhá tisková konference Evropské kosmické agentuře k okamžikům, kdy se sonda Philae oddělila od pouzdro Philae oddělilo od sondy Rosetta. My za chvilku hodíme na projekci záběr, který vlastně vznikl na rozloučenou, ale mezi tím by asi pan Přibyl mohl něco říct o tom projektu. Já ještě dodám, navážím teďka na to, o čem jsme si popovídali, protože nevím, jestli všichni jste dostatečně fundovaní v anglickém jazyce, respektive v mém anglickém jazyce. Zaznělo tady několik velice zajímavých věcí, zajímavých poznámek. Nevím, proč se na to ptali zrovna nás, ale tak když už se ptali, tak jim odpovězme. Jak dlouho se kalkulovala ta mise, jak dlouho se počítala? Já za chvilinku tady mám nachystanou kratičkou prezentaci k té historii a je opravdu nesmírně zajímavá, protože předchůdkyně Evropské kosmické agentury, agentura ESRO, plánovala první misi ke kometě už v 60. letech. Tam to opravdu byla mise k něčemu úžasnému, k tomu, abychom se dotkli historie samých počátků slunečních soustavy. Uvědomme si, že všechny planety, měsíce, asteroidy jsou vlastně nějakým způsobem zdeformované věkem. Tady na Zemi nenajdete materiál, který by byl starý tak jako sluneční soustava. Máme tady erozi, máme tady vulkanickou činnost a všechno možné. Různě se tělesa srážela, když to komety. To je skutečná pokladnice, tam si skutečně můžeme šahnout doslova a do písmene fyzicky na počátek sluneční soustavy a dokonce v některých případech ještě dále.
Čili vědci po té misi ke kometě toužili. A skutečně vážně začala ESA rozpracovávat v roce 1985. Tehdy to byla strašně nesmírně ambiciózní mise, nesmírně ambiciózní výprava, kdy chtěli přivést kousek kometárního jádra na Zemi. Ne to, co sledujeme teďka jenom tam, jenom, to je prosím vás v uvozovkách. Jestli se to dnes to jenom povede, tak to bude největší, historicky největší úspěch evropské kosmonautiky. Takže jestli se tohle to jenom povede, tak u toho budeme moci všichni alespoň tímto způsobem být. No a tehdy se plánovalo přivezení kousku kometárního jádra, ale to už možná trošičku předbíhám. Máme tady něco zajímavého? Dobře, děkuju. Tak, tohle je rozlučkový záběr, kdy se vlastně dnes o 9:30 ráno, kdy si sondy Rosetta a Philae řekli s Bohem a šáteček po té, co byli přes vlastně 11 let, když počítáme i přes startovní přípravu, pevně a nerozlučně spojené. A oni si navzájem udělali foto na památku. Udělali si foto na několik fotografií, celou sekvenci fotografií, ale uvědomme si prosím, a to je vlastně vysvětlení i toho, proč to dneska nebude tak akční, jak na fotbale nebo na hokeji, tak si uvědomme, že pro ně je priorita, absolutní priorita bezpečnost a vědecká náplň mise. Všechny informace, fotografie a podobně, to se dá odvysílat dodatečně. Tady oni na nic nespěcháme a tohle je jedna z prvních fotografií, kterou pořídili na rozloučenou. Na rozloučenou pořídili... Děkuju. Bych nikomu nevypálil oko. Jo. Kterou pořídili na rozloučenou. Nejenom pro nějaké ty, řekněme, PR účely, takové ty prezentační pro veřejnost, ale třeba i proto, abychom zjistili, jak ty sondy po těch letech vypadají. Přesně jak tady říkal pan kolega před chvíli, tam není žádný televizní tým a když někde něco přistává, tak my vlastně nevíme, jak ta sonda vypadá po těch 10 letech. My nasimulujeme ledascos tady v pozemních laboratořích, ale ne 10 let pobytu ve vesmíru, kde do toho vstupuje do hry strašně moc různých údajů. Nebo strašně moc různých faktorů. Tady vidíme vlastní sondu Rosetta, tady vidíme jeden z panelových slunečních baterií a bohužel je to focené proti slunci z odlétajícího modulu Philae, takže ta fotografie nemá příliš valnou kvalitu, ale celá ta sekvence těch snímků bude mít následně cenu zlata pro techniky. Protože budou moci vyhodnotit technický stav jak sondy, jak přistávacího modulu, tak vlastní sondy. No já jsem tady záměrně řekl to, že ty dvě sondy vlastně byly 10 let nebo téměř 11 let spojené. Uvědomte si, že jsou skutečně věci, které nenasimulujete tady na Zemi. 11 let máte něco k sobě pevně připojeného, přišroubovaného, doslova a do písmene. Protože ten přistávací modul nemůže během startu, kdy na to působí 6G na Ariane 5, kdy na to působí všechny možné vibrace ve všech možných směrech, tak nemůže dělat ping a odpadnout. On tam musí být přidělaný velice pevně. A teď to musíte mít zase přivydělané tak, aby to šlo uvolnit naprosto ladně v přesně stanovenou chvíli, v přesně stanoveném okamžiku. A vy nemáte žádnou možnost si vyzkoušet, jestli ty uvolňovací mechanismy fungují nebo ne. A nejenom to, oni musí fungovat naprosto přesně a precizně. Mnohem přesněji a precizněji, než si teď možná představujeme. Ten modul klesá 7 hodin ke kometě. Pozor, on není řízený. On má na své palubě jenom gyroskop, který se roztočí a tím podobně, jak dětská káča drží stabilitu, tak vlastně je stabilizovaný tento modul. Čili sonda Rosetta ho musela navést na kolizní dráhu, musela naletět na kolizní dráhu s kometou, odhodit tento modul a uhnout z té kolizní dráhy. Kdyby neuhnula, tak by se roztříštěla o kometu sama. No roztříštěla asi ne, ona ta rychlost sestupu není velká, je to méně než nějaký, tuším, půl metr nebo metr za sekundu, teď si nejsem úplně jistý, ale prostě přistává takovou, řekněme, pomalejší chůzí. A ten modul Philae musela navést na tuto kolizní dráhu a on nemá naprosto žádné možnosti manévrování. On nemá žádné možnosti manévrování, čili vezměte si, že ten modul byl zhozený dnes ráno a 7 hodin klesá na místo přistání. 7 hodin klesá a ta kometa se v tu chvíli jeví jako neskutečně prťavá. To odražení toho modulu od sondy bylo provedeno rychlostí 21,3 cm za sekundu. 21,3 cm za sekundu. Chyba v odražení o jeden jediný centimetr, kdyby to bylo to odražení rychlejší nebo pomalejší těmi pružinkami, nebo pružinami, přesně tam byly, ten modul byl nasazený na šroubech, takže on byl vlastně vyšroubovaný směrem ke kometě a vytlačený od sondy, jeden centimetr
u sondy v rychlosti znamená stovky metrů u komety. Stovky metrů. Kometa má průměr celkový 4,5 kilometru zhruba. To znamená, že stačí strašně málo a vy tu kometu vůbec netrefíte. Tohle je něco neskutečně náročného na navigaci, na přesnost, na všechno. Takže opravdu i z tohohle hlediska ten 7-hodinový sestup představuje skutečné drama. Tak abych se nerozpovídal dlouho, máme něco nového? Zatím ne. Já ještě navážu na ten rozhovor, který tady před chvílí proběhl, kdy se nás opět ptali jako největších odborníků v Evropě, nevím, kdo jim co napovídal, jak dlouho se něco podobného chystá. Já jsem kdysi byl v německém Darmstadtu, kde řídí si středisko všech těchto bezplanetárních misí a mě tam opravdu provázeli sály, kde jsou ty superpočítače a říkali, tak tady počítáme mise, které poletí za 50 let. Do toho musíte zakalkulovat veškerý pohyb těch nebeských těles ve sluneční soustavě. A to není, prosím, my to známe všechno z různých učebnic jako pohyb ve 2D. Že je to strašně hezký, máme planetu, letí kolem sluníčka, tam letí druhá planeta, ty nakreslím nějakou křivku a to letí ta sonda. Ne. V reálném světě, prosím vás, tyhle ty křivky mezi jednotlivými planetami představují vlastně pohyb ve trojrozměrném prostoru. Nedej bože, když pak letíte a navštěvujete několik cílů po sobě, viz Rosetta, za chvilinku si ukážeme. Než se dostala k cílové kometě, vrátila se třikrát k Zemi, jednou proletěla kolem Marsu a dvakrát kolem asteroidu. A to jsem ještě pomlčel fakt, že jí bylo potřeba přeplánovat na poslední chvíli kvůli technickým problémům s nosnou raketou. Čili opravdu tyhle ty mise se chystají desítky let dopředu. V podstatě tady se vůbec řeší, co bychom za těch 20, 30, 40 let vůbec mohli dělat, čeho bychom byli schopni, co bychom byli schopni realizovat. Nemáme-li nic nového, tak já bych poprosil, pusťte mi prezentaci a podíváme se, já tady s dovolením přeskáču, prosím vás, tahle ta prezentace, já jsem ji i tak nazval jsem ji Melí. To mělo být původně takové cimrmanovské Melí, protože já vůbec netuším, co tady je. O misi Rosetta budu mít přednášku tady na této půdě příští týden, konec reklamního bloku. Takže jsem nechtěl chystat dvě prezentace po sobě a tohle jsem si nachystal jenom jako na doplnění takových těch hluchých míst, protože, jak říkám, nečekejte prosím Star Trek nebo Star Wars, ale čekejte prostě zajímavý zážitek, že u toho můžeme být společně. Takže já v té prezentaci budu občas skákat na místo, které se mi zrovna hodí do vyprávění. Takže já to s dovolením přeskáču tady některé věci. Co se mně nevejde tady, můžete vidět za týden. Já už jsem nakousl trošičku zrod té sondy, který je nesmírně zajímavý. Když se podíváme do historie, tak už někdy v roce 1983 si Evropská kosmická agentura řekla, že nastaví takový nějaký svůj dlouhodobý vědecký plán průzkumu sluneční soustavy nebo země, vesmíru, galaxií a všeho. A ten plán dostal název Horizont 2000. A jednou ze čtyř stěžejních misí měla být právě cesta ke kometě nebo k asteroidu. Evropská kosmická agentura se v kometách zhlédla. Zhlédla se v nich, už jsem říkal, v 70. letech uvažovala o první meziplanetární sondě ke kometám, ale tehdy to bylo něco opravdu z říše sci-fi. I to, co se děje dnes, je z říše sci-fi, ale přece jenom je trošku reálnější než tehdejší plány. Evropská kosmická agentura jako svoji první sondu vytvořila, a viděli jsme to v té krásné pohádce na začátku, sondu Giotto. Sondu Giotto, kterou vypustila v roce 1984 a ta proletěla v březnu 1985 kolem Halleyovy komety. Byl to vlastně nejtěsnější průlet sondy nesebevražedné v historii kosmonautiky kolem komety. V té pohádce to bylo tak nějak hezky udělané, jak ona tam se tváří a teď ošlehávají ty jednotlivé částečky z komety, že do obličeje na tomu navzdory fotí. Ta realita je byla trošičku jiná. Jestli si vzpomínáte, ta sonda Giotto měla tvar takového válce, až bych řekl popelnice. A ona se opravdu k Halleyově kometě přiblížila neskutečně těsně. Co to znamená neskutečně těsně? Na 600 kilometrů. Uvědomte si, že Halleyova kometa měla v té době vůči sondě rychlost skoro 80 km za sekundu. Představte si zrníčko prachu, které by do té sondy švihlo rychlostí 80 km za sekundu. To zrníčko prachu, i když má velikost tisíciny milimetru, tak je takový rozjetý automobil, že? Pochopitelně. Takže ta sonda v žádném případě nedržela fotoaparát takhle před sebou.
Ona byla natočena, když jsem použil to hezké přirovnání s popelnicí, tím dnem té popelnice směrem ke kometě. Pozor, to dno bylo vyrobeno z kevlaru a mělo několik vrstev za sebou. Ne přímo na sobě, ale vždycky mezi nimi byla díra. To, jak používali třeba tanky za druhé světové války, že takový ten představený pancíř, aby třeba ta pancéřová pěst vybuchla za tím prvním pancířem a neproběhla ten druhý, skutečný. Ta sonda tam měla několik vrstev kevlaru, což je materiál, ze kterého se dělají neprůstřelné vesty, a všechny přístroje měly vlastně periskopy, takže oni byly uložené bezpečně v srdci té sondy a koukali ven skrze tady tyhle ty kevlarové desky na bocích pomocí různých tubusů a periskopu. Navíc anténa byla trvale orientována na Zemi, protože se počítalo s tím, že sonda Giotto může být zničena v každé chvíli, takže data se přenášela v reálném čase. To bylo v roce 86, ale už v roce 83 začala ESA o té misi uvažovat a v roce 85 se rozhodla, že ji realizuje. V roce 85 vyslovila rada ministrů ESA souhlas s tím, že se k té kometě poletí. No jo, jenomže ta cena. Dneska se ta částka možná není tak závratná, ale já vám ji zasadím do úplně jiného historického kontextu. Tenkrát se hovořilo o tom, že ta mise ke kometě bude stát asi 800 milionů dolarů. To bylo, prosím, asi 1¼ ročního rozpočtu Evropské kosmické agentury. Dnes má Evropská kosmická agentura rozpočet 5 až 6 miliard dolarů, takže to zase není tak závratná částka a mise Rosetty stála vlastně 2 miliardy dolarů v konečném důsledku. Takže se to tak nějak přežije, ale tehdy to byla obrovská porce a ESA věděla, že na ní nemá. Snažila se několikrát spojit se Spojenými státy. Amerika taky chtěla. Amerika taky chtěla svoji kometární misi. Ty komety strašně lákaly. No a buďme vděční právě za tu světoznámou Halleyovu kometu, která upoutala tu mezinárodní pozornost a vlastně byla zkoumaná tou širokou mezinárodní flotilou. Jak jsem říkal, tenkrát se přemýšlelo o tom, že by se z komety odebral vzorek a ten se dopravil do pozemních laboratoří. Existovaly různé scénáře, různé podoby, ale všechny byly technicky a technologicky drahé. Prosím, zase uvědomme si, já s dovolením odbočím k Rosetě. Uvědomme si, tak odbočím. Děkuju. Podívejme se na tu současnou misi. Ta byla nachystána v 90. letech a technika a technologie, které jsou na ní, tomu odpovídají. Ta mise letí vlastně 11. rokem vesmírem a předtím byla dlouhé roky připravována a plánována. Čili to, co dnes máme každý v mobilním telefonu za fotoaparát, tak tehdy nebylo dostupné ani pro tu špičkovou kosmickou techniku a technologii. No a vraťme se do 80. let, ty ambice byly veliké, ale přece jenom to bylo příliš velké sousto. Nějak mi nefunguje prezentér, tak bude ta fotografie další, nebo tak. Zase odbočíme z vyprávění směrem k aktualitě. Já prozradím, co za chvilinku uvidíte. Uvidíte další snímek z mise. Z té chvíle, kdy ty sondy se navzájem ráno fotografovaly. Tak, tohle je modul, tohle byl modul Philae. Tak, už ho máme. Tohle je v celé své kráse. Já sázím boty, že tohle to ti technici a věci, kteří tu misi připravovali, strašně rádi vidí. On byl totiž složený a tam šlo nejenom o to, že byl opravdu pevně přišroubovaný, přikurtovaný k té sondě Rosetta, a že vlastně nikdo netušil. Tam se může pokazit milion věcí, když se něco může hýbat. A má se to hýbat po 10 letech nečinnosti. Tak je to vždycky s otazníkem. No a tady vlastně vidíte i ty nožičky přistávací, ten přistávací podvozek byl složený. A ten se rozložil ve vzdálenosti zhruba 100 metrů od Rosetty. No a pokud se rozložil, tak je všechno na dobré cestě. Já jsem tady hovořil o těch technických problémech, které tu misi nějakým způsobem provází, se kterými už se potýkala. Včera, když se začal oživovat ten výsadkový modul Philae, můžu ještě zpátky ten obrázek? Tak, když se začal oživovat,
Tak informace a data proudící z jeho palubního počítače vůbec nevypadaly tak, jak by měly vypadat. A to je, prosím vás, obrovský problém, protože těch pokusů o to přistání moc není. Tenhle ten pokus, ta choreografie přesná, kdy se tam točí kometa, prolétá tam různě rozeta, má se vysadit filaje na přesně stanovené místo na kometě, tak tahle choreografie se počítala strašně dlouho. Zase, abyste si udělali představu, ještě letos na jaře pro nás kometa Churyumov-Gerasimenko, přesně Gerasimenková, představovala jenom několik pixelů, které jsme viděli i na těch nejlepších pozemských teleskopech. My jsme netušili, jak je veliká. My jsme nevěděli, jaký má tvar. To bylo prostě několik rozmazaných pixelů, ke kterým jsme posílali tu nejlepší mezinárodní sondu. Čili celá tahle ta choreografie se plánuje od letošního srpna. Celý tenhle ten taneček, a když se včera objevily problémy s oživováním modulu, tak asi kdekomu hodně běhal mráz po zádech. A na to přistání není moc šancí, není moc pokusu na zopakování. I protože kometa se blíží k Slunci a Philae nemá dostatečnou tepelnou ochranu, čili on nemůže v podstatě fungovat, nebo neměl by, pokud ho neudělali zbytečně nebo příliš robustní, po březnu příštího roku. To znamená, že těch pokusů o přistání by moc nebylo, navíc kometa se probouzí a je čím dál tím aktivnější a když to u ní víří a bouří ty částečky, tak to přistání není tak vůbec jednoduché. Naštěstí to vyřešil klasický starý dobrý způsob restartu počítače. Podle všeho ten modul byl jenom příliš prochladlý a poté, co se trošičku více prohřál, tak už fungoval jak měl. Dneska ráno se objevil druhý problém. Objevil se druhý problém s tlakováním jeho jediné trysky. On má jednu jedinou trysku. Já jsem před chvíli říkal, že nemůže manévrovat a zatím si stojím. Ta tryska totiž není určena k manévrování, ale to ještě nebudu prozrazovat. Každopádně tu trysku bylo potřeba natlakovat a po celou dobu letu, po těch 10,5 roku ve vesmíru a ještě dlouho, dlouho předtím, je tam uložený ve speciální bombě stlačený dusík. A aby náhodou neunikl, tak on je uzavřený v téhleté nádržce, v téhleté bombičce. A dvě jehly mají, tam je speciální povoskovaná membrána, a dvě jehly mají dvakrát po sobě tu membránu propíchnout. Tím vlastně poruší ten uzavřený obal a tím dojde k natlakování toho systému pro ten jeden jediný raketový motor. Jenomže čidlo, které mělo potvrdit, že systém je natlakovaný, ukazovalo, že ten tlak je jiný, než se čekalo. No a to není příjemné, nicméně bylo rozhodnuto přistání neodkládat z mnoha důvodů, jednak na to není prostor, jednak ten motor slouží jenom jako pomocný systém k tomu, co si za chvíli ukážeme. A podle těch dostupných odhadů a analýz se hovoří jenom o tom, že špatné je spíše čidlo, že je nepravděpodobné, aby ty dvě jehly tu membránu neprorazily. Takže modul Philae, sice tam nějaké drobnosti byly, ale pokud to budou nakonec jenom tyhle drobnosti, tak nad nima mávněme rukou samozřejmě. Jenom pro zajímavost, když letělo Apollo 11 na měsíc, jedna z nejúspěšnějších výprav historie kosmonautiky, tak se tam vyskytlo 12 lehkých až středních závad. A to bereme, a s odstupem času Apollo 11, první lidé na měsíci, to bereme jako tu nejúžasnější a nejúspěšnější výpravu. Takže ty technické problémy vždy byly, jsou a budou. Jde jenom o to, aby jsme je zvládli, aby jsme je udrželi v nějakých rozumných mantinelech. Zeptám se něco nového? Poprosím prezentaci. Určitě. Zhruba 100 kg váží a má rozměr necelý metr krát metr krát metr, čili zhruba jeden kubík. Je to v podstatě, já bych řekl, lednička na nožičkách, by se to dalo, nebo pračka spíš. Takže je to opravdu takový prcek, já to řeknu trošku jinak, to je vlastně mise navíc k Rosettě. Hlavní je průzkum komety a tohle je prémie navíc. Hned si ukážeme tady i v té historii, jak se ta historie měnila a upravovala. 80. léta ESA a NASA chtějí na tu kometu, ale nemají na to. NASA od toho projektu nakonec odstupuje, tady tohle měla být společná sonda, půl mělo zaplatit Evropa, půl měly zaplatit Spojené státy. Amerika od toho nakonec odstoupila po rozpočtových škrtech a Evropě bylo jasné, že to nezvládne. Počátkem 90. let konstatuje smutně, že opravdu návrat vzorku je v podstatě nemožný. I s tou tehdejší technikou a technologií, i s tehdejšími, a troufám si tvrdit, dnešními rozpočty. Proto schválila v roce 1993 realizaci sondy, která by pouze
přiletěla ke kometě a pouze, a to je zase to jenom pouze, prosím, přistála na jejím povrchu. Měly tam letět dva výsadkové moduly dokonce. Teď se bavíme o jednom, ale tenkrát opravdu ten původní rozpis hovořil o dvou modulech. Tohle je modul Roland, který měla nachystat Velká Británie a Německo společně, a potom tam měl být ještě druhý modul, naprosto nezávislý, který měl nachystat Francie a Spojené státy. Ten se měl jmenovat Champollion. Po nějaké době ovšem z toho Spojené státy vycouvaly, Francie prohlásila, že to není schopna realizovat, a tak zůstal vlastně ten jediný modul, který nakonec Philae, který byl realizovaný v režii Německa. Sonda Rosetta, jak už jsem říkal, projekt byl schválený v roce 1993 a startovat měla 15. ledna roku 2003 ke kometě Virtanen. Přesně 46P Virtanen. Jenomže tohle byl velký plán, abych to zaregistroval, že z médií ze všech se na vás sype, a dneska tady taky už jsme nasypali Churyumov-Gerasimenková, tak jaký Virtanen? Došlo k tomu, že havarovala v prosinci roku předchozího prosinci 2002 raketa Ariane 5. Raketa Ariane 5, která tu sondu měla vynést do vesmíru. Ne takhle dramaticky. Tohle je jiná havárie Ariane 5. Já bych nechtěl tuhletu raketu hanět, ona si prostě prošla svými dětskými nemocemi, ale dnes je to nejspolehlivější nosič, jaký v kosmonautice existuje. Je sice trošičku dražší, ale drží šňůru asi 60 startů bez havárie od toho roku 2002 a je dokonce tak spolehlivý, že tuto raketu vybrala NASA na vypuštění kosmického teleskopu Jamesa Webba. James Webb Space Telescope je nástupník Hubbleova kosmického teleskopu a prosím vás, hodnota téhleté mise je 9 miliard dolarů. Nedívejte se na ten ohňostroj teďka. 9 miliard dolarů posadíte na špici rakety a pošlete do vesmíru. Úžasná mise, která nám otevře úplně nové okno do hlubin vesmíru. Ale znovu vraťme se zpátky, kdo z nás neměl dětské nemoci, která raketa, který systém, a nejenom v kosmonautice neměl dětské nemoci, no a Ariane 5 si je taky vyjedla. Tenkrát sice došlo k tomu, že nebo byla tenkrát hádka veliká. Minulý měsíc nám jedna raketa Ariane 5 selhala, ale přece jen byl to premiérový let nové verze Ariane 5 SC verze A, to je ta vpravo. Tak. Vrchní. Ariane 5 SCA, to byla modernizovaná novější verze, kdežto Rosetta se měla svést na v té době odzkoušené a prověřené Ariane 5 G, což je základní vlastně varianta. No a protože k té závadě došlo až v pokročilejších fázích letu, tak to bylo spojené s těmi úpravami, které potkali tu novou raketu, nicméně nikdo tu misi nechtěl nakonec na raketu, která měla těsně po havárii posadit, a tak se odkládalo a to byl průšvih. Kometa nepočká, pochopitelně. Kometa nepočká na to, než vy se rozhodnete, že tu raketu zase dáte do takového stavu, do jakého ji dát potřebujete. A tak se hledal náhradní scénář. Náhradní scénář hovořil celkem o 9 různých, nebo hledal se 9 různých scénářů. Zpracoval se přesun na ruskou raketu Proton, cesty k různým dalším kometám. No a tady jenom ještě taková zajímavost, nebo spíš, abyste si udělali představu, jak je to komplikované něco podobného nachystat. Tím, že Rosetta měla měsíc do startu, jeden jediný měsíc do startu, tak vlastně byla natankovaná. Její nádrže byly plné, všechno bylo připraveno k letu. V nádržích byl monometylhydrazin, co by palivo, a tetroxid dusičitý, co by okysličovadlo. Už ty názvy sami o sobě jsou hrůzostrašné, pochopitelně. Tak, mám tady varování, že za 10 minut budeme odpovídat na dotazy z Velké Británie. Tady tohleto palivo šlo vypustit. Monometylhydrazin bez jakýchkoliv problémů z těch nádrží vypustíte, ale když vypustíte tetroxid dusičitý, tak dojde k tomu, že ty titanové nádrže, byť se je budete snažit vysušit a upravit, tak začnou korodovat. A začnou v podstatě korodovat, a ta sonda měla mít plánovanou životnost 12 let.
Jinými slovy, ten tetroxid dusičitý z ní nešlo vypustit. Už jste ji měli natankovanou a běžela ta záruční doba. Bylo potřeba ji dostat do vesmíru co nejdříve, co nejrychleji. Takže nakonec spadla volba na kometu Churyumov-Gerasimenko, což byla vlastně taková znouzecnost a jenom taková úplně malá perlička, když v roce 1985 ESA rozhodovala nebo vybírala si misi ke kometě, tak tehdy jen tak náhodně v podstatě, už to řeknu opravdu lidově, v telefonním seznamu špendlíkem napíchli jméno nějaké komety, vybrali si nějakou vhodnou kometu a jako referenční misi tehdy v roce 85 zpracovali misi ke kometě Churyumov-Gerasimenko. No takže vlastně jsme se vrátili tam, kde jsme začali, v podstatě naprosto náhodně. No a v březnu roku 2004 raketa Ariane 5 spolehlivě dopravila na tu meziplanetární dráhu sondu Rosetta. A sonda vlastně od té doby dělá tu svoji choreografii. Nejdříve sluneční soustavy, ten planetární biliard od jedné planety ke druhé. No a od letošního srpna kličkuje kolem komety a v podstatě se chystá na ten klíčový manévr, který nás čeká dnes. Tak, máme ještě něco nového? Byly nějaké zveřejněné informace? Tak já bych navrhl teďka, že bychom si mohli pustit nějaké video zase. Co vy na to? Asi to s tou animací, jak se přistává, ne? Třeba. Tak pánové, puste a nám animaci z YouTube, jak se přistává. Takový to s těmi českými titulky. The Rosetta spacecraft will maneuver itself so that its fillet lander is on the right trajectory for the landing site. Rosetta will release fillet when approximately 22 kilometers from the center of the comet. A signal confirming the separation will arrive at ground stations on Earth 28 minutes and 20 seconds later. The landed descent will take 7 hours. On the way down, fillet will take a series of images, including a farewell shot of the orbiter. Some of its onboard instruments will sample the dust, gas, and plasma close to the comet's surface and measure any magnetic field. The SESAME experiment, which contains 3 instruments, includes one called CASE, located in the lander's feet. CASE detects the touchdown, the moment when the lander hits the surface, and also it has active emitters that emit acoustic waves in 1 foot, and they go through the surface and can be detected in another foot. And we can derive Tak to byl dokument, který jsme zveřejnili na našem Facebooku včera, vlastně dokonce už předevčírem. Asi jste sami pochopili, že některé věci z toho jsou už minulosti, protože sonda Philae nebo pozdro Philae už je na cestě a všechno je bez problémů. A teď tady máme takovou novinku z Evropské kosmické agentury, že přistání se očekává kdykoliv po 16. hodině a 22. minutě našeho času
Ale potvrzení toho, že to všechno dopadlo dobře, nepřijde dříve než 17.02. Jo, protože vlastně ta kometa a sonda samotná jsou od nás tak daleko, že ten signál rychlosti světla letí od komety na Zemi 28 minut a zhruba 20 sekund. Takže všechno vlastně, co teď jakoby prožíváme, že je teď, tak už se odehrálo před půl hodinou. Takže třeba sonda už dávno neexistuje, když to přeženu, ale my se ještě budeme půl hodiny těšit na to, že to dobře dopadne. No, v podstatě je to taková časová archeologie, by se dalo říct. Ano, všechno už se stalo a my akorát sledujeme výsledky. Když se takhle přistává třeba na Marsu, tak ti vědci, co tu misi chystali, protože tam je to stejné, tam tu sondu nemůžete řídit v reálném čase. Když přistával robot Curiosity před necelými, nebo před více než dvěma lety, tak ten signál z Marsu na Zemi letěl zhruba 13 minut, zatímco celá ta přistávací sekvence od okamžiku, kdy se Curiosity poprvé dotkla atmosféry Marsu, čili kdy do ní udeřily vlastně ty první atomy z atmosféry, až do okamžiku, kdy se fyzicky dotkla svými koly povrchu planety, trvala 7 minut. Jinými slovy, ve chvíli, kdy my jsme se na Zemi dívali na to, že teď to teprve začalo, tak vlastně na Marsu už bylo v tu chvíli 6 minut po všem. Teď člověk neví, jestli má být klidný, že ono už to nějak dopadlo, anebo naopak má být nervózní, jestli se na něco nezapomnělo. Je tam něco zajímavého? Ne. Stále to vidíme, na co bude dokonce. Teď samozřejmě Evropská televize Evropské kosmické agentury vysílá rozhovory s jednotlivými aktéry toho projektu. Všechno se zdá, že jako jde bez problému, protože všichni vypadají optimisticky naladěni a hlavně mají čas na rozhovory. To asi nemá smysl, abychom vám pouštěli tady do éteru, protože bychom museli dělat vlastně překlad, že kontinuální překlad jako toho, co se říká, a samozřejmě všechno je velmi živé, ale jak říkám, tak vlastně za teďka je 16.21 našeho času, to znamená, že čistě teoreticky za minutu Philae přistane na kometě, akorát my se to tady dozvíme až o těch 28 minut později. Takže přátelé, už je 16.22, tak možná už je po všem. A teď budeme díky té konečné rychlosti světla ještě chvilku čekat. Nicméně teď už je teda po všem a už je rozhodnuto. Tak a já se mrknu té své prezentace. Já si myslím, že bylo teď dobrý si říct, k čemu tam právě v téhleté chvíli dochází. Poprosím tu moji prezentaci a skočte na obrázek číslo 62, který se jmenuje Steč. Už jen otázka, jako, k čemu tam teďka dochází, tak to je otázka za milion korun, protože to nikdo neví, že? Tak doufejme, řekněme si, tak co se tam doufejme děje. Dobře, tohle je optimistický scénář a pesimistický je ta část, která se jmenuje kráter. Jinak zhruba za pět minut budeme odpovídat na ty dotazy z Black Castle Observatory, což je taková docela známá hvězdárna ve Velké Británii. Takže uvidíme, jaký dotazy si připraví oni, protože se zdá, že jsme asi odborníky na tuto událost ve střední Evropě. Já budu rád, když si na ně taky něco nachystáte. K čemu tam v tuhletu chvíli dochází, nebo co vlastně dneska sledujeme? Jak už jsem tady několikrát říkal, je to opravdu velice pečlivě připravená plánovaná choreografie, která má v sobě obrovské množství nejistot a neznámých. Teď děláme vlastně něco, o co se nikdy nikdo nepokusil. Nevíme prostě, s čím vším se můžeme potkat. Každý kruček, každý centimetr, o který se ta sonda posune, tak je krokem do neznáma. Už jsme si říkali dnes o 9:30 našeho času a v 10:05, nebo těsně po 10:00 jsme se to dozvěděli, díky té 28-minutové, 20-sekundové prodlevě, jsme se dozvěděli, že došlo úspěšně k odpojení modulu Philae od sondy Rosetta. Modul byl připevněný celých těch vlastně dlouhých, nevím, kdy se tam přesně na té sondě v té předstartovní přípravě objevil, ale dost dobře, že možná už v tom roce 2002 před tím prvním pokusem o start. Tak byl připevněný tady na boku sondy Rosetta a jak už jsem říkal, on byl vlastně vyšroubovaný. Dostali příkaz šrouby, motory, které on byl na šroubech a tím vlastně bylo možné ho odstrčit tou správnou rychlostí, podle toho, jak jste rychle a správně spočítali zapnutí těch motorů.
Modul se vydal na tu samostatnou cestu. Nejprve vyklopil, už jsme tady ukázali ty nožičky, to zaplať pánbu za to, protože opravdu, když si obrazně řečeno těch 12 let na těch nožičkách seděl, tak ho taky mohli docela slušně brnět. Potom vyklopil antény svých vědeckých experimentů, k tomu se taky ještě dostaneme. No a zahájil sestup. Na tom videu, co jsme si teďka pouštili, jste to viděli zrychleně, jak on tam letí jak nějaký projektil na kometu. Ne, trvá to 7 hodin a dosedne tam poměrně hladce. On by se roztříštit v žádném případě neměl, ale tam může dojít ke spoustě nečekaných situací. Stačí, aby si sedl na nějaký větší balvan a převrátil se při přistání a je v podstatě konec. Nečekej mi opravdu, že by to ten konec byl nějaký dramatický, ale prostě on není řízený, proto i to místo přistání bylo vybíráno s ohledem na jeho maximální bezpečnost. 7 hodin sestupoval, no a teď právě před tím několika minutami se dotkl povrchu, zřejmě. A teď je otázka, jak prudce se dotkl, jak rychle, jakou stranou a tak dále. Ale největší problém je, jak se na tom povrchu udržet. Ta kometa má asi 500 000krát slabší gravitační pole než Země. Jinými slovy, ten modul, který tady váží 100 kg na Zemi, tak na kometě má hmotnost zhruba jak list papíru. 1 gram. To znamená, že velice jednoduše může do té komety pinknout a odpinknout se o ní zase dál a pryč. Ta úniková rychlost na kometě, zatímco my, když tady chceme vypustit družici do vesmíru, tak je to 8 km za sekundu, skoro. 7,8 přesně. Na kometě, na téhleté kometě je to asi 17 cm za sekundu. Jinými slovy, když udělám 17 cm za sekundu rukou, už jsem schopný hodit družici na oběžnou dráhu. Teoreticky, nejenom to, že ten modul se může od toho povrchu odpinknout, že 17 cm asi uděláte bez problému, ale prosím, i odpařovaný materiál pod tím modulem by ho dokázal nadzvednout a odfouknout pryč. Co s tím? Proto má ten modul několik takových velice důmyslných systémů na sobě. Ve chvíli, kdy se dotkne povrchu komety kteroukoliv ze svých 3 přistávacích noh, tak se spustí to, co jsem vám tady před chvílí, na co jsem vám upozorňoval, ten jediný raketový motor na jeho palubě. Tam je tryska, on má nahoře ve své horní části trysku a ta v tu chvíli začne vyfukovat dusík. Stlačený dusík, snad pokud ty jehly opravdu fungovaly. Na druhé straně tohle je spíš jenom pojistka, protože v okamžiku toho doteku, tady vidíme, je to tady ta menší dírka, tak tím se začne vyfukovat stlačený dusík a ten modul je přitlačovaný ke kometě. Teď je jenom taková perlička, když člověk si chystá tyhle ty věci a studuje podklady, tak opravdu i na stránkách Evropské kosmické agentury, když se říká, to je oficiální, tam je to přesné, tak uvádí naprosto odlišná čísla týkající se toho, jak dlouho ten motor bude fungovat, což je taková zajímavost. Někde jsem slyšel, že to bude minutu, nebo uvádí se, že to bude minutu, že minutu bude tlačit tu sondu k povrchu. A někde jsem četl, že jenom 15 sekund. Proč ji bude tlačit k povrchu? Ten přistávací podvozek vypadá následovně. Jsou tam 3 nožičky a každá ta nožička má na svém konci 2 takovéhle, řekněme, houby. A mezi nimi, vidíte to, je vrták. Kometa je v podstatě led. Led, jakási koule špinavého ledu. Takže vy se potřebujete, podobně jak vrtáte hokejové branky do ledu, tak potřebujete se zavrtat do povrchu komety a tím, že ta tryska vás přitlačí, sondu přitlačí k povrchu komety, tak máte možnost ty 3 vrtáky zapnout. A teď vrtáte, přivrtáváte se do povrchu komety. A nejenom to. Vy tam máte ještě, teď tady vidíte vrták právě, jak by měl se zavrtávat. Doufejme, že se zavrtal dobře před těmi několika minutami. Nejenom to. Už jsem říkal, pro nás kometa Churyumov-Gerasimenkova byla v podstatě jenom několika pixely. I na nejlepších záběrech z těch nejlepších kamer, z těch nejlepších teleskopů, my jsme opravdu nevěděli, jak vypadá, z čeho se skládá. I to je pro nás obrovské překvapení. Takže bylo potřeba vymyslet několik způsobů, jak ten modul udržet na povrchu. Vrtáky v každé nožičce jsou jedním z nich. Druhým způsobem je harpuna. Takováhle pěkná harpuna, ta sonda má na svém spodku, vlastně na té přistávané spodní plošině, má dvojici harpun. Vypadají takhle
Dobře, to by asi nikdo z nás koupit nechtěl. A tam jsou pyropatrony, které ty harpuny odpálí. Pokud by to byl čistý led, tak ty harpuny jdou do hloubky 2 metrů. No a vidíte tady ty hezký zoubky, že jak rybářský háček, tak tu harpunu asi bude velice těžké odtáhnout pryč, minimálně ten modul to udrží. No a aby ta sonda se přitáhla zpátky, kde vidíte harpunu, ta se nastřelí do povrchu komety, teď zůstane ta špice zaražena někde v zemi a pomocí navijáku ta sonda se vlastně přitáhne a bude se držet u povrchu té komety. Takže jednak jsou tam ty 3 šrouby a jednak je tam 2 harpun, kterými se nastřelí a vlastně přitáhne ta sonda přímo k povrchu. A po celou tu dobu měl pracovat onen malý raketový motor, který vlastně celou dobu foukal směrem vzhůru a to byl jediný pohonný systém na palubě modulu Philae. S tím, že ten motorek je braný jako taková trošičku pojistka. Jako taková pojistka, teoreticky, i kdyby selhal, tak i bez něho by to zavrtání a nástřel těch harpun měly proběhnout dobře, ale uvidíme. Samozřejmě, znovu opakuji, vydali jsme se někam, kde jsme nikdy nebyli a kde jsme netušili, co nás čeká, co se může stát, takže těch pojistek je tam proto vestavěno co nejvíc. Tak, máme Brity na drátě? Nemáme Brity na drátě, taky dobře. Když už se tady bavíte nad kachničkou znovu, je to jmelý, je to prostě nachystaná prezentace ke všem možným zajímavostem té naprosto unikátní, úžasné mise. Pak si pustíme video představení modulu Philae. To opravdu je neuvěřitelný technický kousek, co do něho dokázali narvat za přístroj a jaký je to prostě vrchol a triumf lidského umu. Kachnička je kometa, na které přistává. Jak jsem říkal, tak kometa opravdu pro nás byla několik pixelů a my jsme nevěděli, jakou má velikost a hmotnost, čeho se skládá nebo jaký má tvar. A tak když jsme ji konečně letos v červenci poprvé viděli zblízka, no zblízka, pořád to byly 100 000 kilometrů, tak jsme zjistili, že je vlastně taková strašně zvláštní. Ona se vlastně skládá ze 2 jader, menší a větší kometární jádro, což rozhodně není obvyklé. No a na těch různých fotografiích ze všech stran opravdu ze všeho nejvíce připomíná takovou tu dětskou gumovou kachničku. Jo a mimochodem, když už se teda bavíme o kachničce, tak to místo, ta oblast je, oblast Agilia, kam směřuje přistání, tak je vlastně na její hlavičce, takže přistáváme na hlavičku kachničky. Tak si je vezměte, prosím. Dobře. Ono to třeba přátelé ani nevíde a třeba se s tím při troše štěstí nespojíme, takže to byla taková drobná podmínka Evropské kosmické agentury, aby tohle setkání bylo trošku více interaktivní a za to vlastně před týdnem přišel 150-kový balík, v kterém byly třeba ty označky, které jste dneska dostali, nebo nálepky, nebo plakáty, které rozdáváme, protože skutečně Evropská kosmická agentura si uvědomila, že podobně jako americká NASA musí trošku více investovat do popularizace svých projektů, protože dělají úžasné věci, ale na rozdíl od těch Američanů se o nich moc neví a moc nemluví. A myslím si, že tohle je zrovna taková událost, která skutečně přepisuje v podstatě kosmologické dějiny, nebo v podstatě, nechci říkat dějiny lidstva, ale je to významná událost, protože něco takového se vlastně nikdy nikomu nepodařilo, ještě v těch vzdálenostech a zcela automaticky, tak je dobré, když jako se o tom mluví a když vlastně můžeme být při tom. Tak uvidíme, jestli Britové třeba znají Skype, že jo, to je taky ještě možnost. Tak běžte přestřihnout ten drát. Ona tady s touhletou propagací je to svatá pravda. Jestli Evropská kosmická agentura něco neumí, tak je to propagace. Upřímně pracuji pro Evropskou kosmickou agenturu v oblasti propagace. Nicméně, bohužel, nedovedete si představit, jak člověk má svázané ruce, jak člověk má neskutečně svázané ruce. Já dělám českou stránku Evropské kosmické agentury. Pokud tam zavítáte, tak já jsem zodpovědný za tuhletu stránku. Ale já nemám absolutně žádnou volnost v tom, co bych tam mohl udělat. Já musím striktně překládat to, co oni vydají. Já se k těm textům třeba dostanu s nějakým předstihem. Já mám tu tiskovou zprávu o 2 dny dřív. To je super. Už jsem párkrát byl tak naivní, že jsem si říkal, tak budeme společně s Francií, Německem, Británií, Itálií a všemi těmi důležitými první, kdo ji tady vydá.
V tom já ji nesmím vydat samozřejmě dřív, to je blokováno, ji nesmím vydat dřív, než je nějaký čas, tak jsem ji naivně přeložil v čas. Pak přišel den D, hodina H, zpráva byla vydána a já koukám, oni ji cakum prásk totálně přepsali a já jsem mohl psát znovu. Ale dobře, to je jenom můj osobní problém. Spíš jsem tady chtěl říct něco jiného. Když došlo k dosud největším, já jsem dneska mluvil o tom už, že tohle, jestli se povede, tak bude historicky největší triumf evropské kosmonautiky. A já jsem tady hovořil, nebo kdysi dosud je považovaný za největší triumf přistání modulu Huygens na měsíci Titan v lednu roku 2005. To bylo taky něco podobného, když to byla cesta do neznámá, vlastně dokázala Evropská kosmická agentura nachystat misi, která se svezla se sondou Cassini. Modul byl svržený, několik dní letěl samostatně v té soustavě mezi Saturnovými měsíci a pak proletěl atmosférou, přistál na povrchu, celou dobu vysílal a dokonce i z povrchu. To byla šťastná hodinka Evropské kosmické agentury. A zároveň to byl mediální masakr Evropské kosmické agentury. Tenkrát taky pozvali ty novináři do řídícího střediska, stejně jako dneska. Pojďte se podívat, jak budeme slavit. No a když pak začaly na obrazovce se objevovat první fotografie odvysílané z povrchu Titanu, tak vědci začali novináře odhánět pryč, o tom se dneška vykládají zkazky, nedívejte se, my jsme to ještě nezveřejnili. Takže novináři tam sice byli, ale žádné informace nebyly zveřejněné, všechno bylo až s velkým odstupem, no a jistě si dovedete představit, jak ve světě, kdy máme internet, Facebook, sociální sítě, opravdu to chceme sledovat, pokud to jenom trošku jde v nějakém reálném čase, a když ty fotky navíc jsou k dispozici a vy odeženete dokonce novináře, kteří to mají šanci a potenciál předat dál, tak jakou kritiku si to slízlo. Proto je strašně dobře, když se podíváte, co tentokrát ESA nachystala. Nejde jenom třeba o ten přímý přenos, ale i o to průběžné zveřejňování informací. Už jsem tady říkal, že to není priorita ty fotky odeslat na Zem. Pro boha, priorita je bezpečnost té mise. Přesto dokázali v tom omezeném komunikačním pásmu, protože vezměte si, vy můžete komunikovat s kometou, s tou sondou u komety jenom někdy. Ta kometa může s modulem Philae taky komunikovat jenom někdy, protože létá kolem komety. Priorita je předat vědecké informace, data, současně to vlastně operační data, zařídit, aby to přistání dobře dopadlo, a najednou mezi to přece jenom dokážete propašovat aspoň těch pár fotek. No a to, že vlastně máte tady i ty propagační materiály, to, že jsme se hned na začátku dívali na tu nádhernou pohádku, tak je obrovský, obrovský krok vpřed, co se týká veškeré té propagace evropské kosmonautiky. Něco nového? Tak nového jenom to, že se nám nedaří naštěstí spojit s Velkou Británií. A už to asi ani zkoušet nebudeme, protože za chvilku už dojde, půjde do tuého, protože 17.02 se blíží. Já si myslím, že teďka bychom se mohli popovídat ještě něco o té kometě, respektive o tom manévru přistávat. Svým kolegové tam připravili to video, jestli ho můžou pustit. A pak si ještě něco řekneme, co nás čeká, pak už se ten sen a ty animace stanou skutečností. Možná. Si stoupnu tam, ti nemusím.
Já bych možná jenom dodal, samozřejmě, že ta sonda byla animovaná i ty záběry z povrchu, ale ty snímky, jak se přibližovala k jádru komety, tak to byl vlastně jakoby reálný model pořízený nebo zhotovený na základě skutečných pozorování a skutečných snímků. Takže byla to taková kombinace reality a fikce. Tak, jestli nemáme novou informaci, nemáme. A tady se nám video nehýbe, mohl bych poprosit, to video, co teď běželo, pusťte ještě jednou a bez té krásné hudby. Já to zkazím svými škaredými slovy, protože to bylo jak u doktora, že tam viděli, že tam vyjížděly různé zubní vrtačky a všechno možné. A myslím si, že by stálo za to si některé věci trošičku přiblížit, protože to bylo velice hezky zanimováno a ukázáno to, co všechno ta sonda umí a to, co dokáže. Tak tady vidíte uvolnění modulu. Já si s dovolením půjdu někam dozadu, abych si nevykroutil hlavu, protože je to nepříjemný. Tady vidíte uvolnění modulu vlastně, kdy Rosetta pak musí uhnout z té kolizní dráhy, rozložení těch podvozkových noh a znovu zdůrazní, to opravdu není legrace. 10 let se to nehnulo, teď si uvědomte, kudy to všudy proletělo, jakými různými teplotními namáháními. A teď se dívejte, jak se ta kometa otáčí. Doba rotace jádra téhle komety je něco přes 12 hodin. Sestup trval 7 hodin, jinými slovy, vy jste v podstatě museli tu sondu zhodit směrem ke kometě zhruba na odvrácené straně. A jenom věřit v to, no věřit, vy jste to měli spočítat, že se vám ta kometa mezi tím otočí a ta sonda bude ve správnou chvíli na správnou místě, na tom místě, kde má dosednout a kde má přistát. To je velice dobré si uvědomit, že ta kometa vlastně není nějaké statické těleso, že to není jenom, že jsme se dostali nad kometu a teď se koukáme dolů a teď něco hodíme a ono to tam spadne. Ne, ta kometa je opravdu, nechci říkat jako živý organismus, ale je to prostě něco, co se vám točí a to poměrně rychle. 4-kilometrová kometa a otočí se jednou za 12 hodin. No a teď se dívejte, vy opravdu netušíte, jestli tam nebude nějaký balvan. ESA, když tuhle tu misi vypravovala, tak tvrdila, že pravděpodobnost úspěchu je asi 60 až 70%. Dotkneme se a vrtáme. Teď. Nevím, jestli jsou vidět harpuny, já jsem si jich moc nevšiml. Nahoře taky to vyfukování motoru nebylo moc vidět. Ale dnes už ESA tvrdila, že ta úspěšnost mise, že to odhaduje na 80 až 90% díky tomu posunu technologií. Teď je snímkováno okolí, to bude jeden z prvních snímků, co bude vyslaný, panorama. Tam není nějaká mobilní kamera, která prostě na nějakém rameni a točí se. Modul Philae má do 6 stran 6 kamer a 7. kameru má na svém spodku, takže ta vlastně snímkuje přistání. Tohle to je něco jiného trošičku, tam ještě dochází, tam je 8. kamera, která má vlastně funkci mikroskopu, která bude schopna velice pečlivě si prohlídnout povrch. Dívejte se, sonda se točí, jak větrný mlýn třeba, nebo ta chaloupka na moří nožce, že? Ona má možnost vlastně natáčet se tak, jak potřebuje, třeba i kvůli slunečním bateriím a kvůli ke sluníčku. Teď z ní vyjel vrták, který je schopen se provrtat až 23 cm pod povrch a dát dovnitř do různých přístrojů vzorky přímo z komety. My budeme schopni vrtat pod povrch. Tohle, co se díváte, je teploměr. Nahoře je vlastně takové elektromagnetické kladívko, kdy dochází k tomu, že ten teploměr je vlastně zaklepaný, podívejte, když do někoho pícháte prstem pořád, když do nějakého těsta byste píchali, jak se propícháte napříč, tak to je teploměr, kterým se máte, pokusíte provrtat, dostat 30 cm pod povrch. No a ta sonda vlastně se může otáčet na tom čepu, což je velká výhoda, že ten odběr těch vzorků horniny může provést na několika místech. Ona není mobilní. Ona se nehne. Prostě kam nám ji osud zavane, respektive zavál, ještě nevíme, jestli zavál, tak zatím nezavál, zatím můžeme být v klidu a optimističtí, tak minimálně můžeme provést odběr na několika místech, tím, že se pootočí. No a teď ty sluneční baterie. To je velice důležitá věc. My nevíme, jak dlouho bude Philae fungovat. On jede na akumulátory. Teď jede na akumulátory na svůj palubní zdroj energie. V případě, že přistane někde do stínu, na křivo, nešťastně a nebude mít k dispozici energii ze slunečních baterií, tak bude fungovat zase, ty údaje ESA se různí kolem 60 až 70 hodin. Čili v pátek už bude po něm, řekněme, protože od okamžiku odpoutání od komety jede na vlastní zdroje. Pokud ale dopadne šťastně a bude schopen generovat pomocí svých slunečních baterií elektřinu,
pak může pracovat do března příštího roku. Tam je ale, to už jsem tady říkal před chvílí, tam je velice pravděpodobné, že zhruba v tom březnu příštího roku ho vysoké sluneční teploty zničí, zruší, zlikvidují, protože ta sonda se přiblíží do přísluní a na něco podobného ten modul není stavěný, on se přehřeje. Takže děkuji za tu animaci, zatím netrpělivě očekáváme. Vidíte, že v tom nejsme sami. Určitě. Ano, ano, je v naší galaxii, teď z hlavy nevím úplně přesně, já si s dovolením tady vezmu pomůcku, já jsem to před chvilinkou opisoval, aktuálně je od Země 3,4 astronomické jednotky, to znamená tu půl hodinu zhruba, nebo 28 minut letu radiového signálu. A ta druhá. Uf, čísla vám přesně neřeknu. Já vím jenom v tuhle tu chvíli, nebo jsou to prostě oficiální údaje Evropské kosmické agentury, že ta sonda, že ten modul Philae může fungovat maximálně do toho března příštího roku. Opravdu co nevím, jestli byl nějakým způsobem tepelně regulován ve chvíli, kdy byl u Rosetty, jestli využíval jako pupeční šňůru nějaké subsystémy Rosetty a byl na ní napojený, minimálně elektřinu využíval. Jestli parazitoval nějakým způsobem, a to je v uvozovkách, na jejím tepelně regulačním systému, opravdu nevím. Ale vím, že na té samostatné cestě prostě, že se to musí stihnout do toho března příštího roku, jinak je po něm. Já mám jenom takovou novinku. Podle zpráv, které se byly na Twitteru, všechno zdá se funguje zatím správně a je potvrzeno, že Fila je natočena správným směrem, že ty nožky teda míří směrem k povrchu a že teda všechno podle předběžného plánu jde v pořádku. Tak určitě přijde se. Takhle, co znamená, že přistane dobře? My, ten povrch té komety není rovný, jako nějaké parkoviště nebo třeba kulečníková koule. Všimněte si, jak je rozeklaný. A ona může prostě přistát třeba do nějaké prohlubně, kde bude mít neskutečně málo elektrické energie. My naprosto netušíme, je to loterie. Jo? Dneska umíme třeba udělat nějaký automat, který by si vybral, který by si korigoval svůj přílet, ale ona opravdu jedinou stabilizační pomůcku má ten setrvačník, který se točí na její palubě. To je všechno. Takže v podstatě to místo, přesné místo přistání, my jsme vybrali oblast. My jsme vybrali oblast na té hlavičce té kachničky, jak jsme si před chvíli říkali, takže trefujeme kachnu na hlavu a jakmile tam přistaneme, tak ta oblast má průměr několik set metrů čtvereční, několik set metrů samozřejmě. A tady v téhle oblasti na nás může čekat spousta nepříjemných překvapení. Takhle, záměrně byla vybrána oblast, která je nejvíc nasvícená sluncem, jak kvůli pořizování fotografií, tak právě kvůli těm slunečním bateriím. Ale znovu, ta oblast je členitá. Ta oblast je členitá a prostě ve chvíli, když si sednete do nějaké průrvy nebo mezi několik větších balvanů, které vás zastíní, tak to prostě nedokážete vyrobit tolik energie na svou tepelnou regulaci a na komunikaci a vědecký výzkum. Takhle, je to nepravděpodobné. Spíš se čeká, že opravdu sluneční baterie aspoň něco vygenerují. Právě to osvětlení bylo jednou ze základních podmínek při výběru toho místa přistání. Přesto si Evropská kosmická agentura ponechává vlastně takové otevřené zadní vrátka, co kdyby tam k něčemu došlo. A došlo? Ještě ne, nedošlo. Ale já jsem chtěl říct jednu věc. Podle těch snímků, které vlastně už sonda Rosetta pořídila, i podle modelů a představ, které vlastně mají vědci, tak ten povrch komety je ještě takový zvláštní, protože vlastně na povrchu je jakási ledová krusta. A není třeba vyloučeno, že se ta sonda také proboří tou krustou. Jo, takže jako je to skutečně velký let do neznáma. A kdo ví, jak to docela dopadne. Jinak teď sledujeme teda přímý přenos z řídícího centra. Vidíte, že jsou netrpěliví. Myslím, že to poznáme velmi snadno, že sonda dosedla. Asi se nebudou tvářit tímto způsobem. A poznáme, jak to dopadlo zároveň. Pokud zrovna nevyhání novináře za sálu teda. Já mám pocit, že máme ještě pár minut, když jste tady ptali na to místo. Poprosím prezentaci a picněte mi tam stranu 53. A sledujte zároveň. Abych se moc nerozmluvil. Já to proletím velice stručně. Tak, místo přistání. Hodnotila se kachna
z mnoha a mnoha faktorů. Potřebujete mít, byla rozdělená jak podobně jak šachovnice na různé sektory, a vy potřebujete mít dobré osvětlení, jak pro snímkování během přistání, tak třeba i právě pro ty sluneční baterie. Dobré komunikační možnosti, ne všude, kde se přistane, tak máte možnost se sondou Rosetta, protože vlastně Philae nevysílá přímo na Zemi. To si nejsem jistý, že jsem tady neříkal, nebo říkal, ale Philae nemá možnost vysílat přímo na Zemi, čili využívá Rosettu jako jakousi retranslační stanici. Ne. Nechte tam, když tak už ten přenos, aby jsme neprošvihli historickou událost. Ale máme tak zhruba ještě 10 minut času. Na historickou událost. Ale může to přijít kdykoliv, že? Takže druhá podmínka výběru byla dobrá komunikace. To znamená, že jste počítali, kam přistanete, jak se na té kometě bude Philae točit, jak Rosetta se tam bude pohybovat kolem dokola, jaké možnosti budou v komunikaci. Ne příkré srázy. Pokud možno oblast co nejrovnější. No jo, jenomže ono, když máte snímky ze 20 kilometrů, měl jsem možnost se kdysi bavit s astronautem Charlesem Dukem, co letěl na Apollo 16 jako pilot lunárního modulu, a ptal jsem se ho, co vás na tom měsíci nejvíc překvapilo. A on říkal, šutry. Ale balvany, velký. My jsme měli tenkrát fotografie z oběžné dráhy, na kterých bylo rozlišení třeba 10-15 metrových detailů. Výborně. Dokážete vytipovat nějakou oblast, její geologickou historii a tak dále, jenomže když pak přistanete na měsíci, zjistíte, že je tam spousta balvanů 5-6 metrových, které z té oběžné dráhy vůbec neuvidíte. A měsíc, tam jsou úplně jiné podmínky než tady na Zemi. Tam vám chybí naprosto vnímání perspektivy, tam nemáte atmosféru, nemáte takové stíny jak tady a nemáte objekty, kdybyste srovnávali. V podstatě jste víceméně na rovné takové zvláštní poušti. To znamená, že on vzpomínal, že třeba jeli na tom měsíčním jeepem, jeli a najednou nestačili brzdit, protože před nimi se objevil šutr, o kterém si mysleli, že má půl metru, a to byl 6-metrový balvan. Čili tady opravdu ten člověk, on říkal, že naprosto ztratil představu o nějaké perspektivě, o něčem podobném. No a s tím přistáním na kometě je to podobné. Když máte fotografie ze 20 kilometrů a máte na nich rozlišení 10-metrových detailů, tak netušíte, co vás čeká na místě. Stačí přistání na nějaký balvan, převrácení za nějaký balvan, mezi balvany, do průrvy. Podívejte se na ty fotky té komety. Už to, že je to kachnička, že má dvě jádra spojená krkem. Mimochodem na prvních záběrech, které byly velice nejasné, to dokonce vypadalo, že ta kometa se skládá ze dvou nespojených jader, která vlastně spolu krouží kolem společného těžiště. Vlastně, že by to byla taková dvojkometa. Až pak se zjistilo, že kachna má krk. Tak. Stále doufám, že to nebude takové to cimrmanovské prvek očekávání a prvek zklamání. Teď já ještě budu... Máme ještě. Když tak mě zastavte včas, nebo uvidíte sami, jak propuknou v jásot, až přestanu mluvit. Další podmínkou, těch podmínek bylo 6. Místo musí být zajímavé z vědeckého hlediska. To je ten věčný spor vědci versus technici. Když budete konstruktér sondy a budete chtít zajistit úspěšné přistání, tak potřebujete co? No, betonovou plochu, parkoviště někde, že? Ideálně. Žádnej šutr, nic takového, co největší plochu. Když budete vědec, co nejpestřejší terén, krátery, průrvy, balvany, prostě něco, kde se můžete rochnit v historii té komety. Takže to je prostě obrovský spor, najít ten kompromis mezi vědeckou a technickou stránkou věci. Další podmínka. Jsem s ním? Můžete, já se omlouvám, já oslňuji ty světla, takže se ozývejte klidně, no. Neletí poprvé, nejsem přesně astronom, ale mám pocit, že je řazená mezi středně periodické. Letí kolem Slunce jednou za 6,5 roku. A objevena byla 11. září roku 1969. My stejně musíme, když chystáme nějakou sondu, musíme se vydat ke kometě, kterou nějakým způsobem známe. Dobře, známe z ní jenom pár pixelů, ale prostě musíme vidět, že tu sondu neposíláme do neznáma. Takže jednou za 6,5 roku. Poradíte mi to krátko nebo středně periodicky? Krátko, tak krátko, děkuju. Určitě.
Tak, sonda přiletěla vlastně ke kometě, zesynchronizovala svoji dráhu s kometou. Ona se nemohla stát její oběžnou oběžnicí, jak si představujeme, že by kroužila kolem ní, ne. Ta kometa má tak malou gravitaci, že nejste schopen navést tu sondu na dráhu kolem komety. Takže oni zesynchronizovali dráhu a vlastně ta sonda létala nějak kolem ní. To mám tady rozkreslené, ale to si nechám na příští týden asi. 6. srpna. Celý srpen intenzivně fotili kometu ze všech možných stran a na konci srpna vybrali pět kandidátských oblastí, na které se následně zaměřili. Sonda Rosetta postupně snižovala ty průlety u komety, nejprve těch 100 km okolo prolétala ze všech stran, potom 50, potom 30 a v první půlce září se provádělo vyhodnocování, které z těch míst by bylo nejlepší. 15. září bylo zveřejněno, že to bude ta oblast J, do které teďka míří. No a pak následující vlastně měsíc a půl, nebo skoro dva měsíce, probíhalo potvrzování tady toho. To přistání šlo odvolat ještě dnes ráno. Ale chtěli udělat všechno pro to, aby ho odvolávat nemuseli. Z těch mnoha důvodů. Jednak naplánovat tu choreografii je neskutečně obtížné. To není prostě jenom, že tam něco hodíte a přistanete. No a s každým dalším plynoucím týdnem se zvyšuje aktivita sondy a ten pohyb u ní je obtížnější, čím dál tím obtížnější. Takže rozhodnuto to místo bylo vlastně kometu jsme, teprve v červenci jsme se seznámili s jejím tvarem. 6. srpna jsme ji poznali, srpen jsme ji fotili, na konci srpna vybráno pět zajímavých míst, v půlce září vybráno hlavní a záložní přistávací místo. Takže takovýhle byl rozpis. Určitě. ESA má v podstatě velmi podobnou politiku. Tady takovéhle veřejné informace typu záběry, fotografie a podobně, to, co nás asi zajímá, co by laickou veřejnost nejvíc tak uvolně ve velkém, je embargo třeba na vědecká měření. Tam se bere, že vlastně ten tým, který provede ta měření se svým přístrojem, tak má jakési v uvozovkách právo první noci, aby ta měření prostě prozkoumal, provedl z nich nějakou analýzu. Pak se to teprve uvolňuje k použití dalšími. Jsou speciální případy na obou dvou stranách oceánu, kdy je potřeba ta data z nějakého důvodu třeba nechat chvíli u ledu, aby se dali do kontextu, anebo je zveřejnit hned. Zveřejnit hned třeba v případě, že hrozí riziko z prodlení, kdy prostě ta mise je unikátně, už se to nezopakuje a někdo by tam mohl něco přehlídnout a může prostě někdo jiný tam najít nějakou zajímavou souvislost. ESA to obecně zveřejňuje taky. NASA má víceméně stejnou politiku. Vždycky ten tým, ten, kdo vyrobí ten přístroj a kdo získává data, tak má takové to právo toho prvního nakládání a až po nějakém čase zveřejňuje výsledky. Fotografie, tam toho nic moc nevykoukáte, ty zpravidla jdou hned, když je to jen trošičku možné. Tak, nervozita narůstá. Ještě tři minuty. Tak. 5. podmínka při výběru místa přistání byla rozumný čas sestupu. Vy můžete dosáhnout jakéhokoliv místa na kometě, ale byla místa, kde byste museli zhodit ten modul třeba z 50 km. No a tam už opravdu každá odchylka, já jsem vám říkal, odchylka v rychlosti o 1 cm u Rosetty rovná se odchylka v místě cíle o několik set metrů. Asi si dokážete představit, když střílíte puškou, že? Tak malé pohnutí hlavně tady možná se neprojeví na pár metrů, ale na větší vzdálenost na pár desítek metrů, stovek metrů, tak tam už je ta odchylka v metrech nebo desítkách metrů. Čili potřebovali jste i rozumný čas sestupu sondy Philae k povrchu. No a ta 6. podmínka, minimum překážek na povrchu. Už nebudem přepínat na prezentaci, já tady mám detailní záběry toho místa přistání. Stejně, byť ta podmínka byla, aby to místo bylo co nejbezpečnější, tak pořád tam máte opravdu velmi rozeklanou oblast. A myslím si, že zatímco my napjatě očekáváme... Ještě možná jen takovou drobnost. Ten signál o tom, jestli Philae přistála nebo ne, už je někde mezi Marsem a Zemí, ta informace. Tak je to na dobré cestě. To už je za rohem. Na Marsu už buď tleskají nebo pláčou. To už je kousek, no. To mě připomíná, já teďka s dovolením na vteřinku odbočím, když jsem jednou jel se synem na jednu takovou větší výpravu, ono když třeba řežete ty Spojené státy a za dva týdny uděláte 10 000 km, tak ty vzdálenosti jsou takové relativní, že?
tak se mě to pětileté dítě ptalo, tatínku, jak je to ještě daleko? A já říkám, no, ještě asi 800 kilometrů. Tak to je kousek! Takže tady v tom vesmíru je to opravdu relativně, ten signál je v podstatě za bukem. No a ten minimum překážek na povrchu, ta oblast, kam směřujeme, je opravdu velice rozeklaná. Takže zatímco my jsme tady v takové té příjemné roli, jo? My jsme v podstatě ti, kdo koukají u televize, že máme to symbolické pivo a ty symbolické bramburky v ruce a teď koukáme, jak to dobře dopadne, tak myslím si, že jiní mají trochu víc stažené, nejen žaludky. To oni možná sami neví. Tam se objeví signál potvrzující přistání. Modul Fila je vysílá trvale během sestupu a komunikuje s Rosettou. A Rosetta ten signál z něho předává na Zemi. Co to jen jde? A tam dojde, tam se objeví takhle. Nevím přesně, co tam mají oni, ale řeknu, co bych tam dal já. Spuštění šroubu a zastavení pohybu. Čili v podstatě, že došlo k aktivaci té sekvence, protože vlastně ten modul se dotkl povrchu. No a pak je otázka potom, jestli se zastaví pohyb, protože tam samozřejmě jsou akcelerometry na to, jestli se odrazil nebo ne. Čili v první chvíli víme, kdy se dotkl povrchu. Ale nebudeme vědět, jestli na tom povrchu zůstal. To bych taky viděl jako poměrně velký problém, protože ono, jak jste asi pochopili, to opravdu není legrace. To není prostě, že si někam sednete a tam zůstanete jak pecka, ale velice jednoduše ten modul může odrazit a může letět v podstatě do háje, když to přeženu. Byla by to škoda, život by šel dál. Znovu podotýkám, je to prostě jenom takový přídavek k té misi Rosetta, ale pokud by se to podařilo, tak opravdu by to stálo za to. No a jak už tady zaznělo, přepisovaly by se učebnice. Tohle je poprvé opravdu, co jsme měli, nebo co máme možnosti šáhnout takhle daleko do historie. Tohle se ještě nikdy nepovedlo. Vždycky, všude, kde jsme byli zatím ve vesmíru, tak jsme se dotýkali něčeho, co je staré 1 miliardu, 2 miliardy let, ale na takovéhohle kosmického dědečka jsme si ještě nešáhli. Možná se něco děje. Možná jsme si už šáhli. Nevím, kde je ten pán vpravo dole, ale kosmický dědeček. Jako jak no. Třeba si domluvají rande, že jo? Ne, nic, co se tam podle mě děje. Tak. Všichni. A už je 17.02, takže skutečně. A už volají do centrály. Už volají i ochránku, ať vyberou ty novináře. Ne, spadli v internet. Ale jo, tak. No, myslím, že... Každý prudký pohyb zavání... nadějí. Tak asi taky to si chtějí ujistit, že všechno, jako, aby náhodou začali jásat a pak... To už se taky stalo. Naposledy se to Evropské kosmické agentuře podařilo letos v srpnu, kdy ohlásila úspěšný start družic systému Galileo a ale pak se zjistilo, jo, že jsou někde jinde. Myslím, že se je něco... tam! Tak. Pokud, no, přátel. Pokud se nedívali na fotbal nebo na tenis, tak máme dobrou zprávu. No jo, no, tak jsme přistali na kometě. No a teď je otázka, co bude samozřejmě dál, v jakém je modul stavu a co všechno zjistí, protože opravdu... Bez jakékoliv nadsázky a bez patosu, to neříkám proto, abyste nelitovali, že jste semka zavítali, opravdu tahle mise bude přepisovat dějiny. Uvědomte si jednu strašně důležitou věc. Země byla svého času vlastně rozpálená, žhavá, rozhavená koule. Bez vody, bez jediné kapičky vody. A vodu sem dopravili právě komety. Vodu, základní předpoklad života, sem dopravili právě komety. To znamená, že všechno, na co se díváte kolem sebe, podívejte se na svého souseda vlevo i vpravo, v podstatě se díváte na kus komety taky svým způsobem. Takže teď máme unikátní možnost zjistit strašně moc věcí o vzniku a vývoji sluneční soustavy. Ano, přesně tak. Vlastně tato výprava je extrémně důležitá, protože jedna ze základních teorií je, že voda na Zemi pochází z komet. A druhá věc je, že vlastně komety obsahují řadu organických látek, které vlastně pomohly nastartovat vznik života na Zemi.
Nevím, jestli budou nějak komentovat, ale jak bylo už řečeno, když jsme se tady bavili s kolegy z Portugalska, koupili jsme si 14-letou whisky a máme jí málo, protože je poměrně drahá, takže si za vás přiťukneme. Tady s panem Přibylem tady to komentoval po celou dobu a s mým kolegou Pavlem Karasem, který celou dobu vzadu tady to technicky přepínal, zapínal a vypínal. Tak přátelé, já jsem na ty rád, úžasné doby. Že ti naši britští přátelé sice ten Skype nepokořili, ale že poslali alespoň vzorek. Takže na komety. Ono to bude tak, že teď se bude podle mých informací dál... Stáhněte zvuk, když tak poprosíme. Ano. Bude se samozřejmě, vlastně se automaticky rozběhlo to pozorování, nebo respektive všechno to měření, které jsme viděli v animaci. A předpokládá se, že zhruba do půl hodiny bude první snímek. Takže musíme čekat, protože přeci jenom, že teď vlastně se dělá ta věda, kvůli které pouzdro přistálo. Jako říkal pan Přibyl, tak tam má přednost v tomto okamžiku. Nicméně věřím tomu, že jakmile bude cokoliv možné, tak Evropská kosmická agentura zveřejní. No a my tady můžeme ještě tak setrávat tak 3/4 hodiny do 6 hodiny, takže uvidíme, co se ještě bude dít. Asi budete ještě něco říkat, ne, pak můžeme odpovědět na vaše dotazy a uvidíme, co všechno se stane. Já teď budu říkat věci. Pak si dáme ještě jednu skleničku na závěr úplně. Děkujem. Když tak, nevím, jestli necháme tohle, nebo se vrátíme do prezentace, nebo... Asi do prezentace. Pojďme se podívat na to místo přistání. Určitě, ozvíjte se, prosím, já opravdu proti těm světlám nevidím. Podle fotek, že se to zařadíte do kontextu. Druhá věc, ona vysílala a pořizovala fotky i v průběhu přistání, ale jejich předání na zemi nebylo prioritou. Jo, takže vlastně uvidíme, to bude nádherná pak animace, z toho sestupu 7-hodinového, až se z toho udělá nějaká časová smyčka, až to stříhne třeba na pár desítek sekund, jak se vlastně ta sonda pomalu blížila ke kometě, pomalu se blížila a ta kometa se vlastně pod ní otáčela. Znovu opakuji, prostě vysazovali jste ji nad odvrácenou stranou, to je úžasného něco. Čili tohle to bude jedna z dalších informací, která bude odvysílaná. V tuhle chvíli je priorita. Na horní části modulu Philae je taková, řekněme, placatá anténa, nebo placatá věc, což je vlastně anténa, která neustále vysílá, no neustále, v době, kdy má Rosettu v nadhlavníku, tak vysílá informace na Rosettu a Rosetta všechno si pečlivě zapisuje a zaznamenává. A až bude příhodná chvíle, teď nám něco vysype a v průběhu příštích dalších týdnů nám to bude předávat. Uvědomme si třeba nejenom to, že teď je každá minuta vzácná. Teď se vybíjí palubní akumulátory. A my v podstatě nevíme ještě v tuhle chvíli, jestli budeme mít k dispozici světlo ze slunečních baterií. No a druhá věc, ta kapacita té mezigalaktické dálnice je malá. My komunikujeme s tou sondou na vzdálenost 0,5 miliardy kilometrů. 0,5 miliardy kilometrů, to znamená, že opravdu to není, jak když si pustíte internet a vám tam vyletí obrázky, že? Ten obrázek se jeden stahuje prostě hodiny a hodiny. Takže opravdu nečekejme, tady už zazněl nějaký ten Star Trek nebo něco podobného. Tak mají... Je to na... Sedíme na povrchu, harpuny byly vystřeleny, sonda se přitáhla k harpunám a sedí pevně na povrchu a vysílá. Čili jsme skutečně na kometě. A to je vlastně odpověď na tu otázku, co asi tak zjišťují. Oni v tuhle chvíli nemají nějaký přímý přenos. Oni jenom ví, co se tam dělo, který přístroj byl aktivovaný a k jakému pohybu tam došlo a jestli se zastavil ten pohyb klesající toho modulu nebo ne. No ale z toho vyčtete strašně moc, pokud máte přesná data. No. Tak, děkuju. Tím jsme se dostali k tomu místu přistání.
To je těch pět míst, které byly vybrány na konci srpna letošního roku. No a z nich nakonec padla volba na místo J. Vidíte sami, že přestože tam jednou z těch hlavních podmínek bylo, aby to bylo co možná nejrovnější, aby to bylo možná co nejbezpečnější, tak že i tak směřujeme do poměrně rozeklaného místa, ale to parkoviště, nějakou tu betonovou čistou rovnou plochu prostě na té Kometě asi těžko najdeme. Tady vidíte úplně přesně, tedy křížek byla cílová oblast. Jo, a když tady zase zaznělo, kdyby ten modul nešťastnou náhodou směroval třeba semka, může se při přistání převrátit, že? Může skončit v nějaké nešťastné místě, kde to sluníčko zasvítí tak málo, že veškerá smysluplná energie nebude. No a tohle je to místo přistání. No. Vidíte, že ač bylo vybíráno velice pečlivě to nejlepší, co nám Kometa mohla nabídnout, takže ten výběr zase tak obrovský a velký není. Prostě i tahle ta oblast je poměrně rozeklaná. Určitě. Uf. To bych nerad, je mi napovídáno, že ty Balmary můžou být tak desetimetrový, ale tady opravdu nevím. To bych si nerad vymýšlel, protože to nevím. Jo, když to zasadíme do širšího kontextu, řekněme, že celá ta Kometa je 4,5 kilometru. No. Ale přepočítávat to, ale já si to vezmu za domácí úkol do přednášky, která je chystána na ten příští čtvrtek a která se jmenuje Rande s kometou, tak to zjistím a to si myslím, že těch informací už bude mnohem, mnohem víc. Určitě. Ano, ten modul byl dneska zhozený ze vzdálenosti 22 kilometrů od jádra komety. Jo, čili řekněme od nějakých těch 19,5 kilometrů od povrchu. Takže padal vlastně těch 22 kilometrů, ale ne čistých 22 kilometrů, jakoby 22 ke středu komety, k těžišti komety. Jestli máte nějaké dotazy, klidně se ptejte ještě, prosím. Má tam, je tam toho celá řada. Bude zjišťovat pomocí mikroskopu fyzikální složení. Má dokonce i na své palubě seismometry. Já se když tak mrknu vteřinečku. Já tady mám taky pasáž nachystanou tady k tomu a poprosím o přehození. Teď nemůžu najít to, co hledám. Jinak podle zpráv skutečně potvrzeno, že harpuny byly vystřeleny a že Fila je na povrchu a vysílá. To znamená, že vlastně je funkční a začínají vědecká pozorování. Poprosím snímek 36. Modul je doslova nabitý různými přístroji. Omlouvám, to je to druhé udělátko. Dvě už jsou na mě moc. Po jedné skleničce. Například tady v těchto nožičkách jsou seismometry. Ve všech. Ve všech to znamená, že jednak se bude studovat vlastnost povrchu mezi nimi, vždycky mezi těma dvěma. Jeden vysílá nějaký signál, druhý ho přijímá. To je stejné, jak když budete klepat na různé předměty a zjišťovat vlastně, jaké mají vlastnosti. Takže jednak ty nožičky budou zjišťovat tu vnitřní fyzikální strukturu, jednak budou zjišťovat strukturu mezi sebou, no a pak tady jsou antény experimentu Concert, který bude vysílat rádiové vlny ke rosetě. Ale ne ve chvíli, kdy bude roseta v nadhlavníku, ale ve chvíli, kdy roseta bude přesně nad odvrácenou stranou komety. Takže vlastně rádiové vlny půjdou k rosetě a tím bude studováno celé jádro, celá kometa, celý její interiér na základě těch jejich různých změn a proměn. Takže budeme studovat vlastně takovou tu lokální seismiku, lokální strukturu, ale i globální strukturu celé komety. Co se fyzikální stavby týká, tak je tady třeba experiment ROLIS, kamera ROLIS, která by měla provádět to velmi detailní snímkování povrchu. Co se týká
různého chemického složení, tak je tady třeba spektrometr APXS, který bude studovat přímo na povrchu, složení povrchu. No a pak je tady ona vrtná souprava, která bude vrtat do povrchu komety, odebere vzorky, stáhne je dovnitř a vevnitř projdou analýzou z hlediska zase chemických a fyzikálních parametrů. Takže je to opravdu velice pestré. Ty jednotlivé přístroje teďka nedokážu, neumím vyjmenovat. Tady vidíte rozmístění jednotlivých věcí v interiéru, to je, už jsem tady přirovnal modul Philae k pračce, takže uvnitř té pračky. Tady máte, tohle není přístroj, ale to je prostě součást vybavení, to bylo to ten setrvační, který umožňoval držet stabilitu po dobu celého 7-hodinového sestupu. Pak si tady celá sada různých přístrojů právě v okolí vrtné soupravy. Nahoře pardon, že to skáču, tak přišla zpráva, že zrovna ten setrvačník už je vypnutý, že už není potřeba stabilizace. Tak stojíme pevně na svých třech nohou. Tak nahoře je nádrž na stlačený dusík, která vlastně vyfukovala, nebo uvidíme, jestli vyfukovala. To v tuhletu chvíli není důležité, protože i kdyby nevyfukovala, tak si myslím, že právě teď je vše odpuštěno. Tady je rozpis činnosti jednotlivých přístrojů, tomu asi nemá smysl se věnovat nějak detailně, ale jde o to, že jednotlivé přístroje mají přesně naplánováno jednotlivé časy, kdy budou zapnuté, jak budou zapnuté, kdy budou pracovat, jak budou pracovat. Třeba koncert může pracovat pouze ve chvíli, nebo měl by, to jsou ty rádiové vlny, které prochází jádrem komety, pouze ve chvíli, kdy Rosetta bude vlastně na odvrácené straně komety. No a takhle je vlastně přesně daný rozpis, jednak kvůli odběru elektrické energie, jednak kvůli zpracování vědeckých dat, jednak kvůli vlastně návaznosti jednotlivých experimentů na sebe. Musí samozřejmě nejdřív být aktivovaná vrtačka, abyste měli co rozpitvat v palubní laboratoři a podobně. No a tady to vidíme ještě jednou detailněji. Tak, máme něco nového? Pustím ještě nějaký video, když tak teda. Na závěr. Tam máme, jestli můžu poprosit, je tam představení modulu Philae, jak tam ten pan technik kolem něho hopská a vysvětluje ty jednotlivé systémy, ty jednotlivé činnosti, to je taky velice zajímavé. To je něco podobné, jak jsem řekl teďka já, ale je lepší to vidět prostě na tom hýbacím obrázku. Mhm. I'm working at the German Aerospace Center, DLR, in Cologne. Today I'll be explaining a little bit about Rosetta Lander Philae by using his 1-2 scaled model here. What you're currently seeing is Philae in the on-comet configuration, but at the moment Philae is still attached to Rosetta in its cruise configuration. This means that the three landing gear legs that you're seeing are retracted and folded towards the main body landing. What will happen is several hours before landing, Philae will be separated from Rosetta. It means that Rosetta will push Philae off. Some point during the descent, the landing gear will be unfolded. This will allow for the legs to deploy and Philae is ready to land. What you're seeing here is one of the three Philae feet. Philae is supposed to touch down, of course, first with its feet. And in particular, what you're seeing here is the Philae ice screw. All three feet have one of these ice screws that is integrated as part of the general foot, which will be penetrating the comet's surface, depending on surface hardness, of course, only driven by the impact of the touchdown. And what will happen is the ice screw will rotate and penetrate into the surface in order to fix Philae.
Tak já bych prosil kolegy, aby nám tam promítli snímek 85. A možná bychom si mohli něco říct taky o kometách, když už se povídáme o tom, že jsme přistali na kometě. A ono dlouhou dobu nebylo jasné, co jsou komety zač, ale v podstatě zhruba v 50. letech minulého století se objevila teorie, že se jedná o takové špinavé sněhové koule. Byl to jeden z holandských astronomů Jan Oort, který právě přišel s touto myšlenkou. Zdá se, že se nám tam zuřivě proklikává nějaké stroboskopické efekty. 85 snímek znamená 85 kliknout myší. No. A vlastně v 80. letech Jan Oort a potom další došli takové představě, že vlastně komety jsou obrovské koule špinavého sněhu. V podstatě ze začátku se to přirovnávalo třeba například takovému tomu sněhu, který najdete, když jsou zimě, když zimě nasněží ve městě a pak se posypává silnice, tak taková ta rozbředlá břečka, která se nachází u silnic, že tak podobně vypadají komety. S tím, že vlastně kometární jádro jako takové je velmi nenápadné, velmi malé, většinu doby pobývá daleko od slunce a jakmile se na své dráze začne přibližovat směrem ke slunci, tak se samozřejmě na povrchu ohřívá a z jeho povrchu se začne uvolňovat plyn a prach. A kolem kometárního jádra, které, jak říkám, má průměr od několika stovek do maximálně několika desítek kilometrů, vznikne taková dočasná atmosféra, jemný oblak plynu a prachu. Tento plyn a prach je potom strháván slunečním větrem, což je proud částic tekoucích směrem od slunce. A navíc je tím sluncem nasvětlen a najednou se kolem téměř neviditelného kometárního jádra objeví ona kometa, kterou obdivujeme na obloze. Taková ta s tím krásným chvostem přes celou oblohu. A samozřejmě, že ten materiál uvolněný se už naspátek nevrací. Plyn se jednoduše rozplyne nebo zředí v prostoru sluneční soustavy a prachové částice podél dráhy komety potom vytváří takové krásné řeky drobných částic, které když se potkají se Zemí, tak mají za následek vznik meteorických rojů. Takže například máme meteorický roj Perseid, za který je, který má na svědomí kometa Swift-Tuttle, nebo máme Leonidy, máme meteorický roj Geminid a podobně. A všechny tyto meteorické roje vlastně pochází původně z komet. Dnes víme, že kometární jádra mají trošku složitější složení. Ostatně tady v předsálí máme výstavu, která je věnovaná jednak sondě Rosetta a jejímu pozdru Philae, ale také kometám jako takovým. A tam se můžete dozvědět, že vlastně kometární jádro je zhruba z 80% složeno z oxidu uhličitého, zbývajících skoro 20% je voda a do toho jsou drobné příměsi dalších chemických látek a někdy velmi složitých organických sloučenin. Proto také vlastně je ta teorie, že původně Země před 4 miliardami let byla bez vody, ale tím, jak na povrch Země dopadaly kometární jádra, tak sem vlastně dopravili vodu a s ní i ony složité organické látky, které potom stimulovaly rozvoj života na Zemi. Samozřejmě, že tím, jak kometa prolétá kolem Slunce, některé to zvládnou skutečně třeba za 3 roky, jeden oblet, některé třeba ale třeba za několik milionů roků. Typickým příkladem takové dlouhoperiodické komety, téměř komety bez návratu, je třeba kometa Hale-Bopp, možná si na ní pamatujete, v roce 1997 zářila na jarní obloze, tak ta kometa se vrátí k nám ke Slunci zhruba zase za 1 milion roku, takže to už samozřejmě nezažijeme. Tak tím, jak komety proletají kolem Slunce, tak samozřejmě se ten materiál z nich vypařuje a může se stát, že oni skutečně vyhasnou, že skutečně při těch dalších proletech už ho uvolňují méně a méně, až nakonec se kolem Slunce pohybuje jenom ono kometární jádro. Také se může stát, že se kometa rozpadne, že se skutečně rozmělní na drobné kousky a rozplyne se, což bylo už také pozorováno. Může se dokonce stát, že kometu zachytí gravitační pole planety Jupiter a kometa spadne na Jupiter, což jsme pozorovali v roce 1994, kdy na Jupiter dopadla kometa Shoemaker-Levy 9. Snímek 4 na prezentaci. Ano, to je ono, to je ano. Snímek 4, ukažte prezentaci. Kde vlastně je vidět právě, jsou vidět, budou asi vidět ty stopy po dopadu
na Jupiter. Ne, tak to je právě rozpadla kometa Shoemaker-Levy 9, která potom vytvořila několik takových různě velikých úlomků, které potom postupně padaly do Jupitera a zanechaly tam krásné stopy. A také jsou pozorovány komety, které sebevražedně letí ke Slunci a zanikají vlastně v září Slunce. Tady to je vidět. Tady vlastně máme obrázek, kdy ten bílý terčík, nebo taky ten tmavý terčík s bílým kroužkem uprostřed, zakrývá oslnivé Slunce. Ten bílý kroužek vlastně odpovídá velikosti našeho Slunce. Kolem je vidět atmosféra sluneční, to je ten proud plynu, který vlastně proudí od Slunce. A tam vidíte vlevo a vlevo nahoře, potom vidíte kometu, která těsně proletá kolem Slunce, kdy samozřejmě pod tím náporem toho tepla zpravidla vlastně zanikne, že se bez zbytku vypaří. Takže ty komety nemají dlouhého trvání. Na druhou stranu, oni k nám přilétají z periferie sluneční soustavy. Jsou to vlastně jakési zbytky, které nebyly využity před 4,5 miliardami let pro vznik planet. Takže se jedná i o jakési, řekněme, posly z minulosti, kteří nám prozrazují něco o tom, z jakých ingrediencí se míchala celá sluneční soustava. Já jsem říkal, že komety mají různé velikosti, různé tvary. Kolem řady komet se už proletělo. Takže máme i snímky mnoha jiných. Ty jsou také vidět například na té výstavě tady ve foyer. Největší vlastně dosud asi známou kometou byla kometa Halba, protože tam se odhaduje, že průměr jejího jádra byl asi 40 km. A ty nejmenší samozřejmě jsou potom velmi drobné ledové kousky. Ty se pozorují hlavně právě poblíž toho Slunce, protože tam i malý drobný ledový balvan v podstatě zazáří jako krásná kometka, která má ovšem trvání jenom několik málo hodin třeba. Jinak samozřejmě všichni obdivujeme takové ty komety, které mají chvost přes polovinu oblohy, ale ty jsou velmi vzácné. Naposledy jsme mohli vlastně pozvat takhle jasné komety v roce 1996 a 1997. Byla to kometa Hyakutake a Halbab, alespoň od nás z České republiky. Protože od té doby ještě pár dalších nápadných komet bylo. Byla to například kometa McNaught v roce 2004, ale tím rokem si nejsem úplně jistý, ale ta byla vidět na jižní polokouli, nebyla vidět vlastně z České republiky. Ale na druhou stranu každý rok na obloze, ale pomocí dalekohledu, je vidět 10 až 20 komet. Takže takové to, jak se říká, že komety věští něco špatného, tak vzhledem tomu, že každý rok jako astronomickým dalekohledem můžete vidět zhruba 20 až 25 komet, tak skutečně myslím si, že není těžké spojit si kometu s jakoukoliv špatnou událostí, protože skutečně je to běžný úkaz. Akorát, že komety viditelné krásně bez dalekohledu s chvostem přes půl oblohy jsou velmi vzácné a jsou viditelné tak zhruba jednou za 10-20 let. I když, jak jsem říkal, kdo si vzpomene na 90. léta, byly dvě komety v roce 1996 a 1997 a obě byly velmi jasné. Jádro komety, jste to viděli na tom snímku, vypadá jako ta kačenka, nebo třeba jádro komety Heli vypadalo jako burský oříšek, taky bylo jádro komety Temple, kolem které proletěla jedna ze sond a to vypadalo spíš jako taková brambora. Myslím, máme tam nějaké, nemáme tam, že obrázky. A jak jsem říkal, 80% kometárního jádra je oxid uhličitý, vlastně suchý led, který se používá třeba k chlazení nanuků. Možná si to někdy všimli, když se třeba někde v létě podávají nanuky takhle venku, tak mají takovou tu kostku, z kterého se jakoby odpařuje takový jemný plyn, tak to je oxid uhličitý. 20% je zhruba voda a zbytek je velmi, jako jsou velmi složité chemické látky, různé aminokyseliny a podobně. Je tam také prach, prachové částice, a ten právě způsobuje to, že komety jsou velmi tmavé. Vlastně ta kometa jako taková je tmavší než třeba čerstvě položený asfalt nebo černé uhlí, protože odráží maximálně tak zhruba 4% dopadajícího světla, což samozřejmě taky velmi složité, když se vlastně snímkují kometární jádra, tak jsou s tím velké problémy, protože kromě toho, že se většinou pozorují daleko od Slunce, takže tam máte samo, jako z principu málo slunečního osvětlení, tak navíc ještě jsou tak černé, že jsou skoro neviditelné. Trošku se to dá taky přirovnat tomu, jestli máte někdy nebo jste viděli kopírku a vyměňovali jste v ní toner, tak jak je černý toner do kopírky, tak taky černý povrch kometárního jádra. Ano. Led, všechno to je led. Nic nového, že? Ne, zatím nemáme nic. Ne, nemáme, se ještě podívám tady.
Třeba tím celé představení skončilo? Mě už se brali prezentér, že přeskakoval, že jsme ho zavařili. Jo, proto se to tam tak... No, já si myslím, že jestli máte nějaké dotazy, tak můžeme to využít na dotazy. Tamhle vidím Klučina. Ano? Tak, ono to je tak, že vlastně před 4,5 miliardami roku vznikala naše sluneční soustava a naše sluneční soustava vznikla z obrovského oblaku plynu a prachu a ten oblak se začal otáčet a začal se jakoby takhle svrkávat dohromady. A uprostřed toho oblaku bylo nejtepleji, tam vzniklo naše slunce a tím, jako, jak se šlo jakoby dál k okrajům, to bylo chladněji a chladněji, až na okraji byla velká zima a tam právě skondenzovaly ty komety. Takže to jsou zbytky z toho, když se plácaly dohromady planety, tak holt něco zůstalo a to ty drobky obíhají vlastně na okraji sluneční soustavy, daleko za dráhu planety Neptun, daleko za dráhu vlastně už dnes bývalé planety Pluto. A tu a tam některá z nich přiletí, proletí kolem slunce, zazáří a zase zmizí. Jinak komety vlastně jsou jeden z mála způsobů, jak dostat své jméno skutečně na oblohu, protože komety jsou pojmenovávány podle svých objevitelů. Takže když někdo z astronomů objeví do té doby neznámou kometu, tak má, tak jako, nebo ne právo, ale je pojmenována po něm. Protože dneska samozřejmě je takových týmů, kteří pátrají po kometách celá řada, tak je pravidlo, že maximálně 3 jména, takže první 3, když náhodou by to objevili nezávisle 3 na sobě. A nejde o to, kdo to objeví, ale kdo to první nahlásí do centrály Mezinárodní astronomické unie, která tyto objevy dává dohromady. Mezi kometami je i řada českých jmén. Například Antonín Mrkos v 50. a 60. letech minulého století objevoval celou řadu komet, takže jsou komety pojmenované podle Antonína Mrkose. Ty komety potom mají vždycky to jméno a pořadové číslo, takže Mrkos 1, Mrkos 2, Mrkos 3 a tak dále. Něco podobného, jako když jsem říkal, že byla kometa Shoemaker-Levy 9, tož byla 9. kometa objevená týmem Shoemaker a Levy. A ta kometa potom má své jméno jednou proždy. Nedá se to koupit, musí to skutečně objevit. Trošku problém je, že v posledních letech objevují komety roboti. Dneska vlastně komety objevují robotické dalekohledy, které automaticky pročesávají oblohu, takže potom ty komety nesou velmi neromantická jména po těch různých projektech, takže jsou komety, které se jmenují třeba Linear, nebo teďka byla nějaká kometa Siding Springs, což je observatoř v Austrálii a podobně. Takže ta romantika vyvanula i z objevování komet. Tam je zadu pán červeném. Ne? Tak na projektu Rosetta, já si myslím, že se nepodílel. Ne, my jsme sice členy Evropské kosmické agentury, ale až od roku 2008. Což Rosetta už v té době byla 4 roky na cestě a v podstatě byla rozdělávána desítky let dopředu. Takže přestože je to částečně i český úspěch, tak na tom Česká republika má asi takovou zásluhu, jako já na té výzce, co jsem tady dostal. Takže naše chvíle teprve jednou přijde. Jenom když se ptáte na ten český hardware, taková perlička. Za 2 týdny poletí na Mezinárodní kosmickou stanici italská kosmonautka. Italská kosmonautka, bude to první Italka, jinak to bude 7. Ital ve vesmíru. Italská kosmonautka si sebou do vesmíru bere pravý italský kávovar, nějaké to preso nebo něco takového. Že to se bude zkoušet ve stavu bez tíže poprvé v historii. No a ona, co si budeme vykládat, že ta Itálie není to země s největší produktivitou práce, takže oni to naplánovali před asi 2 rokama, že do vesmíru s italskou kosmonautkou poletí italský kávovar na pravou italskou kávu a pak zjistili najednou, že je tlačí čas a že to nestíhají vyrobit. Tak to zadali jedné firmě tady v Brně, která sídlí v Řečkovicích, která tady v Brně sestavila pravý italský kávovar na pravou italskou kávu a ten s velkou slávou poletí jako italský hardware na Mezinárodní kosmickou stanici. Takhle to bohužel v kosmonautice občas funguje, že ty malé firmičky přebírají práci těch zakázek, které prostě ty velké buď nestíhají, nebo se jim do nich třeba nechce, jako do příliš nezajímavých, ale potom samozřejmě tam nemůže být nějaká česká vlaječka nebo Made in Czech Republic, protože tou konečnou integrací to projde stejně v Itálii, takže to bude italský výrobek, ale bohužel možná tímhletím způsobem i na Rosetě máme nějakou stopu, ale nevím o tom. Přátelé, máme tak zhruba ještě 10 minut na to, abychom čekali na snímek, jestli přijde. Podle televize se něco děje,
Je to docela takové úsměvné to sledovat bez toho komentáře, ale myslím si, že... Zkuste to nám mluvit. Oni si asi budou povídat s nějakými těmi koordinátory. We've seen the touchdown signal. This means that we landed on the comet, or we touched the surface. We saw that the damping length, so to absorb the impact, decreased with 4 centimeters. This is much less than we were expecting. This could indicate that the comet or the landing was very soft, very gentle. What we can also confirm is that the ADS, so the tank opening that failed yesterday, was indeed a tank opening failure, not a sensor problem, because it did not ignite. What we also see from our telemetry is that the anchors did not shoot. And this is causing us some concerns at the moment, because without this anchoring, we cannot with 100% certainty state that we are landed on the comet and that we are fixed on the comet. So from a software point of view, from sequencing, we see that everything is proceeding normally. We have a bit more frequent link breaks as before touchdown. At the moment, Rosetta is doing raster scans, taking imaging, so it's moving a little bit. Perhaps this could be a reason. But our big concern is at the moment if we can in some way confirm that we're also standing stably on the comet and will remain there, and we are considering if we need to retry shooting the anchors. So this is the current situation. Kuhn, thank you very much for this update. Good to know that Philae had a soft landing, and I'm sure that Philae will make the most of the time it's got on that comet. In the meantime, best of luck with the anchors. Kuhn Gertz. Tak po dobrých zprávách přichází neúplně optimistické. Jestli jsem tomu úplně přesně rozuměl, tak došlo k problému. Modul sice komunikuje a měl by být na povrchu komety, ale původní zpráva o vystřelení obou harpun se ukázala jako nepřesná. Ani jedna z harpun údajně nebyla vystřelena. Zároveň opravdu došlo k selhání té plynové nádržky, která modul nepřitlačila nebo nepomohla ho přitlačit k povrchu komety. A teď se řeší, co s tím. Neví se, jak pevně je modul přichycený k povrchu komety, a řeší se, že by byl druhý pokus o vystřelení těch harpun do povrchu. Tam totiž není potřeba tu přítlačnou sílu. Prostě když vystřelíte a i kdyby vás to odrazilo, tak vy se přitáhnete k povrchu. Každopádně došlo k tomu, že když si sonda sedla na povrch, tak vlastně se při tom brždění ty nožky promáčkly nebo prohnuly nebo snížily, teď nevím úplně přesně, o 4 cm, což vlastně bylo to dosednutí, takové to zhoupnutí v kolenou, jak když my skočíme a zhoupneme se, tak ta sonda se zhoupla a to bylo právě to potvrzení toho přistání. V tuto chvíli je na povrchu, ale je otázka, nakolik tam sedí pevně, jestli nemůže dojít třeba k něčemu nepříjemnému. Takže bohužel po dobrých zprávách přichází i špatné zprávy, ale primárně na povrchu jsme potřebovali. Mnohem horší situace by nastala, kdyby jsme kometu netrefili, kdyby byla sonda při přistání zničena nebo něco podobného. Tímhle jsme minimálně koupili čas na to, aby se problémy řešily, a minimálně část vědeckého programu bude možné realizovat. Znovu je otázka funkce těch šroubů, je otázka pevného uchycení na kometě a tak dále, ale na kometě fungujeme a pracujeme. No, já si myslím, že asi pravděpodobně se jen tak ale nedočkáme záběru z povrchu, kdo ví, co se bude dít. A protože už nás bohužel tlačí čas, tak já si myslím, že dneska tuto seanci pomalu ukončíme. Už to tady zaznělo několikrát, znova to zopakuji. Chcete-li vidět výsledky první interpretace celé mise i události, které budou následovat v dalších hodinách na povrchu komety Churyumov-Gerasimenko, přijďte příští týden ve čtvrtek v 18 hodin na přednášku tady pana inženýra Přibyla, který právě zhrne ty další hodiny na povrchu jádra. A tou dobou určitě už budeme vidět mnohem více, budou záběry, budou měření, můžeme o tom diskutovat. Myslím si, že teď nemá smysl čekat, protože skutečně mohli bychom čekat i řadu hodin. A já doufám, že se vám to dnešní odpoledne líbilo, byl to takový velký experiment. Doufám, že se nevidíme naposled.
tak jak už jsem říkal, ve čtvrtek si budeme povídat více. A my, protože se nám to také líbilo, alespoň myslím, tak můžeme slíbit, že příští rok v červnu bude podobná senzační událost, protože proletí sonda New Horizon, proletí kolem planety Pluto, nebo respektive ex-planety Pluto. A my bychom to chtěli pojmout v podobném duchu, že se zde budeme dívat na to, jak lidský výrobek poletá kolem takového vzdáleného kosmického tělesa. Tak ještě jednou moc děkuju za návštěvu, děkuju tady panu inženýru za komentář. A děkuju tam mým kolegům, kteří se o to tady postarali, aby to celé alespoň trošku prošlo technicky a někdy příště u nás na Vezdárně naschlanou. Mějte se hezky, naschlanou, děkujeme.